Dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Je přesně 10 hodin. Všichni jsou správně usazeni jako ve škole, na čas, na zvonění. A já mám tu čest vás přivítat na konferenci Curriculum 2024, kterou organizuje Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, Národní pedagogický institut a Dům zahraniční spolupráce. Já se jmenuji Monika Měšťanová a dnešním dnem vás budu provázet v roli moderátorky. Pojďme se nejprve podívat na to, kdo za námi přijel. Pojďme se podívat na vás, na publikum. Požádám vás, abyste si vyndali svoje mobilní telefony a připojili se přes QR kód, který se objeví na obrazovkách do aplikace Slido. Nás totiž zajímá, odkud jste k nám přijeli. Jakou cestu jste vážili za námi, abyste přijeli až k nám a poslechli si novinky o středním odborném vzdělávání. Otázku, kterou vám klademe jako první, je, odkud jste k nám přijeli. Prosím, napište nám název svého města, svého sídla, odkud jste přijeli, a během chvilky by se vaše odpovědi měly začít promítat na obrazovkách. Já jsem přijela z Chýně, což je Praha západ. Musím říct, že doprava po Praze je čím dál tím horší, takže jsme musíme vyrážet čím dál dříve. Taky z Chýně. Pošleme tady QR kód. Tak, zeptám se, jestli už máme nějaké odpovědi na promítání. Tak, vidím Prahu, největší je Praha. Struhařov, Plzeň, Habry, Třinec. No, děkujeme, že jste vážili takhle dalekou cestu za námi. Rudolfov, České Budějovice, to jsou sousedé. Stodůlky, Kolovraty, Strašnice, Brno, Praha, Černý most. Moc si vážíme toho, že jste za námi vážili takhle dlouhou cestu a věříme, že nebyla určitě nadarmo. Děkujeme za odpovědi a máme ještě jednu otázku, a to už ale bude potřeba, abyste se trošku zamysleli, protože nás zajímá, co se vám vybaví, když se řekne střední vzdělávání. Pokuste se tu představu promítnout do jednoho slova. Co se vám vybaví, když se řekne střední vzdělávání? Já chvíli počkám, než abych vám nepodsouvala svoje myšlenky. Může to být škola, může to být vzdělávání, může to být praxe, může to být práce, učitel, cokoliv. Svěřte se nám prosím s vaší představou, co znamená, nebo co se vám konkrétně vybaví, když se řekne střední vzdělávání. Maturita, mládí, kvalifikace. Monika, děkuju. Spolupráce, řemeslo, profese, odbornost, trh práce, profilace zájmů, příprava na maturitu, vzdělávání, první láska, odbornost, mládí, povolání. Až na to jméno, jsou to všechno zcela jistě relevantní pojmy. Ta slova, která jsou častěji používaná, jsou větší, takže zvětšuje se nám maturita, zvětšuje se nám budoucnost, mládí, to jsou všechno velmi relevantní odpovědi ke střednímu vzdělávání. Proč jsme se na tuto otázku ptali, proč nás zajímalo, co si představujete pod pojmem střední vzdělávání? My se tímto tématem budeme dnes zabývat celý den. V tuto chvíli můžete odložit své mobilní telefony, stránku se slajdem však nezavírejte, protože se k ní budeme v průběhu dne ještě vracet. Jedním ze slov, které se tam objevily, i když nebylo úplně dominantní, je vzdělávání. A je potřeba si říci, že vzdělávání je součástí příběhu lidstva od nepaměti. Kdybychom si nepředávali zkušenosti, znalosti, dovednosti, lidstvo by se nijak nevyvíjelo.
V České republice stavíme vzdělávání na základech položených v době osvícenství v 18. století. Samozřejmě bychom mohli jít i hlouběji do historie, ale to není cílem této konference. Proto se přeneseme rovnou do roku 2004, do období, kdy došlo k zásadní změně v našem českém vzdělávacím systému, to je nástup rámcových vzdělávacích programů, kdy ze striktně daných osnov, striktně daného obsahu vzdělávání jsme přišli k rámcům, které stanovují parametry vzdělávání a k tomu, jak se má vlastně a dává to možnost školám využívat své unikátní zkušenosti, regionální vlastnosti a tak podobně. V loňském roce jsme na konferenci Curriculum 2023 představili revizi rámcových vzdělávacích programů předškolního vzdělávání a základního školního vzdělávání. V tuto chvíli na této konferenci bychom rádi hovořili o středním vzdělávání a jsme na prahu obdobně zásadní změny a tou je inovace oborové soustavy. Dámy a pánové, vize středního vzdělávání nám nyní představí náměstek ministra školství, pan Jiří Nantl. Mikrofon máš tam. Jirko, než jsi se vrátil na ministerstvo školství v pozici náměstka, úspěšně jsi se staral v Jihomoravském kraji o sektor vzdělávání. A ostatně vzdělávání se věnuješ dlouhou dobu, celou dobu, co se známe, že už to nějakou dobu je. A proto jsi pro mě právě ty ta osoba, které bych se ráda zeptala, jaké vize ve středním vzdělávání vidíš? No já jsem vždycky, když na to odpovím takto osobně, tak já jsem vždycky usiloval o to, aby vlastně střední škola, kdy kam přichází ti lidé vlastně na prahu dospělosti, byla tím prostorem, kde mají tu svobodu volby. Aby to byla vlastně ta zkušenost se vzdělávacím systémem, kde si ti mladí lidé mohou vybírat cestu, která jim sedí i osobnostně, tomu, jak už se trochu v těch 15 letech plus minus 15, někdy, dneska někdy i více poznají a zároveň jim to vlastně otevírá i různé možnosti, které třeba v ten moment ještě nevidí. Takže pro mě to střední školství, nebo já bych si přál, aby střední školství bylo prostorem, kde vlastně ten dospívající člověk poprvé realizuje takovou významnou svobodu volby té své vlastní cesty. To je pro mě to téma i politicky, proto chceme třeba měnit některá ta pravidla, ale já se trochu obávám, že ten příběh, který já budu tady říkat, tak jak jsem si to nachystal i s pohledem nějakým dozadu, vlastně nám i ukazuje to zpoždění nebo ty těžkosti, které máme na téhleté cestě. Prostě ta proměna trvá dlouho a o tom budu mluvit. Děkuji. Se do toho mám pustit. Slovo je tvé. Děkuji moc. Dámy a pánové, možná to nejpodstatnější teď řekl v těch pár větách. Já jsem osobně přesvědčen, že střední školství má být prostorem, kde mladí lidé poprvé realizují vlastně svoji svobodu volby. Proto i usiluji spolu s panem ministrem, řadou dalších kolegů a kolegyň o to, aby vlastně reálné možnosti této volby byly co největší možné. Oni úplně nikdy nebudou dokonalé, ale by prostě byly v podmínkách toho systému co největší možné. A pro mě ta otázka inovace oborové soustavy spadá do témat, kde vlastně současná vláda se snaží dosáhnout konkrétních posunů, které už by se prakticky odehrály. Je to vlastně teď opravdu v tom posledním roce a půl, tak jak vnímám i to spolupráci s panem ministrem Mikulášem Bekem, my se snažíme postupně odvalit jedno téma za druhým z těch témat, která dlouhodobě jsou diskutována a většinou se prostě v nich zůstávalo ve stádiu diskuzí, protože v řadě případů je to taky těžké. I nejenom třeba systémově, ale i kulturně. Myslím si, že to je hodně u středního školství. Vlastně ta proměna středního školství je kulturně těžká, je to velmi stavovské prostředí. Držíme identitu těch škol tak, jak ji známe, vlastně s upřímným přesvědčením. Často třeba lidé v těch školách, i když se kontext kolem mění, tak vlastně chtějí dělat to, co jsou přesvědčeni, že vlastně převzali a měli by dělat.
Nicméně určité zpoždění máme. Já tady promítnu několik citátů. Již strategie vzdělávací politiky 2020, u jejíhož zrodu já jsem stál za svého předchozího působení na tomto úřadě, konstatovala, že hlavní myšlenkou Bílé knihy z roku 2001, to znamená před čtvrtstoletím, jo, abychom si to zasadili do nějaké perspektivy našich životů, v oblasti středního vzdělávání bylo zavedení modulového systému organizace vzdělávacích programů středního odborného vzdělávání v návaznosti na všeobecný hlavní střední vzdělávací proud, snadnější vertikální i horizontální prostupnost a návaznost na další vzdělávání. Deklarovaná snaha snížit vnější diferenciaci středního vzdělávání a zvýšit jeho prostupnost byla v rámci školské reformy uskutečněna jen z části. Konstatuje strategie vzdělávací politiky 2020 o cílech Bílé knihy z roku 2001. Strategie 2020 navrhla nějaké posuny, které se neuskutečnily převážně za té uplynulé dekády a nastoupila strategie 2030, která v této oblasti prostě hodně těch věcí vlastně potvrdila, že by se měly stát a řekla, no tak teď v této dekádě teda fakt už bychom to měli udělat, s čímž já souhlasím. A strategie 2030 říká, cílem inovace oborové soustavy je především oborovou soustavu zpřehlednit, zjednodušit a definovat obory vzdělávání, ve kterých mají být žáci a studenti připravováni na profesní život, přehodnotit příliš úzkou profilaci, aktualizovat to. To říká strategie 2030, na které je široká shoda a proto, a to je vlastně ten náš politický claim a i to, o co se prakticky snažíme v posledním roce a půl s Mikulášem Bekem. Vláda Petra Fialy má ve svém programovém prohlášení, že chce být v této oblasti vládou, která ty věci udělá. Proto taky stojíme dneska tady, proto se koná a dotahujeme revizi rámcových vzdělávacích programů předškolního vzdělávání, základního vzdělávání, nyní inovace oborové soustavy. Samozřejmě tento úkol už ty věci dotáhnout je v rovině i debaty kolem toho daleko těžší, protože shoda nastane jednodušeji na tom, že bychom to v principu udělat měli, než na konkrétním provedení. Takže procházíme teď, myslím, že to sledujeme u revize základního vzdělávání, do jisté míry bolestivým obdobím, kdy najednou zjišťujeme, na některých věcech shoda není v rovině konkrétního provedení v detailu, možná ani nikdy nebude, ale přesto prostě to téma jako celek nějakým způsobem musíme posunout. A tak, jako máme v základním a předškolním vzdělávání prostě ta svodná témata jasně definovaná. Je to lepší prostupnost předškolního a základního vzdělávání, důraz na základní gramotnosti, prosazení kompetenčního pojetí jako reakci na obrovskou explozi poznání ve světě a na to, jestli to mění během, a bude měnit během života těch dětí. A důraz na osobnostní rozvoj, tak vlastně i ta inovace oborové soustavy je postavena na představě nějaké kontinuální vzdělávací cesty. A na tom, že má být přesně tím prostorem, jak jsem o tom mluvil, kde ti lidé realizují, nebo měli by mít možnost realizovat nějakou svoji svobodu volby dalšího směřování, která jim ale umožňuje i to různým způsobem měnit. Inovaci oborové soustavy, a to bych zdůraznil, že když mluvíme o vzdělávací politice, tak hodně často se mluví o tom, že musíme připravit vzdělávání na svět, který bude. V inovaci oborové soustavy, za mě, vlastně reagujeme na společenský kontext, který už se změnil. Potřebujeme nějak předvídat tu budoucnost, ale ta základní realita se vlastně změnila. Střední školství, tak jak se vlastně vyvinulo vůbec jako systém, to je výsledek vlastně změn za průmyslové revoluce v 19. století, kdy vznikla potřeba mít celkově vzdělanější populaci vykonávající převážně manuální činnosti, protože jich bylo hodně, tak oni potřebovali relativně hodně vlastně středních technických a manažerských kádrů, které začaly připravovat školy typu průmyslovek, obchodní akademie a tak dále. A jenom vlastně byla vybírána a připravována nějaká malá elita na akademickou dráhu klasického typu. Nemusím to možná moc dlouho rozebírat, aby nám bylo jasné, v tomto světě už nejsme. To neznamená, že třeba nejsou důležitá řemesla nebo některá ta povolání, a prostě kvantitativně se to zastoupení mění.
i taky podoba výkonu těch povolání je jiná, prostě daleko sofistikovanější třeba u řemesel, než byla před 50 nebo i 20 lety. Ale zejména se změnily jako ty další předpoklady. Kromě struktury pracovního trhu proměnily se vzdělanostní ambice. Nastala masifikace vysokého školství. V České republice nám to vytváří mimořádně složitou situaci v tom, že za působení ministryně Petry Buzkové vlastně došlo k masifikaci, což já hodnotím kladně, aby nebylo pochyb, došlo k otevření vysokého školství, ale nedošlo k otevření středního školství. Takže zejména v některých regionech podle konkrétního rozložení kapacit vlastně vstup na střední školu je selektivnější než vstup na vysokou školu, což je nevysvětlitelné vlastně těm novým generacím rodičů a těm dětem. A bez ohledu, co si o tom myslíme, jestli to tak má být, je to filozoficky dobře, tak prostě ty vzdělanostní aspirace se proměnily. Dneska na vysoké školy většina nově zapsaných studentů vysokých škol přichází z odborných maturitních oborů. To znamená, ty předpoklady, na kterých stojí ta středoškolská soustava, že máme gymnázia pro ty budoucí vysokoškoláky a odborné školy pro lidi, co půjdou vykonávat převážně ty profese, neplatí v realitě. Ne, může být debata, jestli by měla platit v principu, ale prostě lidé se tak nechovají. To znamená, nějak na to potřebujeme reagovat. A samozřejmě taky víme, a víme to i na datech, a Matěj Bulan pak bude ukazovat ty data, tak já vezmu spíš ideologii, dejme tomu, nebo nějakou doktrínu. Víme, že ty kariérní změny se dějí, že už dneska je prostě ohromný podíl lidí, nebo naprosto většinový podíl lidí, kteří vykonávají jinou profesi, než kterou vystudovali na té střední škole. Dokonce i než kterou vykonávali než vystudovali na vysoké škole. To víme z dat typu Eurostudent a Reflex, výzkumu, které už 20 let jsou prováděny ve vysokoškolském prostředí. Že i u vysokoškolských kvalifikací ta korelace až na několik oborů je relativně malá. Prostě lidé dělají různé věci a to počáteční vzdělávání je musí připravovat na to, že vlastně tyto své kariérní zaměření mění. Společenský kontext se změnil. My vlastně to tady trochu chytáme za ocas a snažíme se, vedeme složitou debatu, jak přizpůsobit ten systém tomu, co už v té společnosti je. O jakou inovaci usilujeme? Vemu to podrobněji a řeknu pro mě takové jako tři body, které jsou významné a pak jako něco, co vlastně neřešíme inovací oborové soustavy. Usilujeme o srozumitelné kontinuum vzdělávacích cest, o to, aby vlastně ta nabídka vzdělávacích možností opravdu byla z pohledu toho běžného žáka škála, která mu bude srozumitelná trochu na první dobrou, což dneska není. Dneska ti lidé mají gymnázia a pak mají nějak jako strašně moc oborů, které často jsou podobné. Usilujeme o přehlednost a prostupnost a chceme přinést i nějaký koncepční výhled do budoucna. Já potom na konci svého vystoupení se dostanu k zásadní nebo otázce, kterou já považuji za zásadní, spolu s kolegy, o které se musíme bavit, ale dneska nejsou podmínky, aby prostě se promítla v plném rozsahu do této inovace. A pak já vnímám jako dlouhodobě jednu věc, mně to vždycky vlastně přišlo jasné, ale ze zkušenosti vím, že řada lidí to trochu motá dohromady. Je potřeba si říct, co inovace oborové soustavy vlastně neřeší. Neřeší vlastně, jaké bude konkrétní rozložení kapacit na těch školách v terénu. Inovace oborové soustavy, nařízení vlády, o které vymezí soustavu oboru vzdělávání, říká, jaké obory máme k dispozici, pak máme rejstříková pravidla v dlouhodobých záměrech, říká, jak to lze zapisovat prostě na různých úrovních za různých podmínek a to konkrétní rozhodnutí, co nabízet na konkrétní škole, přijímá její zřizovatel. Ve středním školství je to dominantně kraj a já připomínám i jako bývalý krajský činitel, je to samostatná působnost. To znamená, já vlastně jsem nikdy třeba nerozuměl takovým těm diskuzím, jestli se někdo obával, že stát něco nařídí, aby na konkrétní škole bylo nebo nebylo, nemůže. Že je to samostatná působnost krajů, o které rozhodují orgány krajů. Takže je důležité si vlastně vymezit, jako i co ta inovace oborové soustavy není. Tady se bavíme o tom, jak strukturovat nabídku, tak aby to dávalo smysl, bylo to přehledné a prostupné, je věcí vlastně jako jiných jednání, postupů, rozhodnutí, jak se to promítne do terénu. Ale jako jenom k tomu jako přidám takovou osobní poznámku,
Přišlo by mi rozumné, a to bude nepochybně nějaká diskuze i s novými krajskými politickými reprezentacemi, aby se ty změny děly. Že ty faktory, o kterých jsem mluvil, to znamená, že jsem změnil společenský kontext, mění se očekávání těch lidí, kteří do vzdělávání přicházejí, mění se struktura pracovních pozic, ty platí. Takže jako vždycky prostě je možné bojovat se vším možným, ale zkušenost říká, nelze moc bojovat s během času a s vývojem společnosti a technologií. Srozumitelné kontinuum. Vlastně kdysi, to není nějaká jako revoluční myšlenka, vlastně kdysi to bylo jasné. Šli jste na gymnázium, na průmyslovku, na obchodní akademii, bylo, a takhle bych mohl pokračovat těmi možnostmi. Dneska to té mladé generaci, a to víme třeba i na výzkumech, když jsme dělali třeba v Jihomoravském kraji, jsme dělali před několika lety výzkum preferencí a očekávání deváťáků, ukázalo se, oni tomu vlastně vůbec nerozumí. Ta struktura těch 280 něco oborů jim je nesrozumitelná, oni mají obtíže rozeznat, v čem se to navzájem liší. Přestala tomu vlastně odpovídat tím, že máme ty integrované mnohaoborové střední školy jako široce užívaný fenomén, za mě v podstatě správný, přestalo se to vlastně srozumitelně odrážet v tom názvu školy, takže ti lidé vlastně neví. Já si myslím, že vlastně tam tu přehled, srozumitelnost té škály musíme vrátit, abychom věděli, že máme nějaké obory pro akademicky orientované lidi, pro nevyhraněné a pak pro ty, kdo jsou vyhranění a nějakým směrem odborným a bavme se o kvalifikační úrovni. Toto potřebujeme z hlediska přehlednosti a prostupnosti my hodně. Já někdy jako vnímám ty názory, že někdo říká, že to je špatně, jo? Že vlastně jako nemáme moc vycházet vstříc tomu, co ti lidi chtějí. Podle mě to v demokratické společnosti vlastně nejde moc dlouhodobě praktikovat, tuhle tu filozofii, ale my nad tím přemýšlíme ještě jako možná jinak než prvoplánově. My hodně v té inovaci oborové soustavy přemýšlíme o personě žáka. Jako kdo svým osobnostním založením je ten žák, který půjde na gymnázium, na liceum, na průmyslovku, na nějaké řemeslo. A proč? A zároveň chceme, aby ten systém umožňoval prostupnost a možnost změn, což jsou pro mě v první řadě, pokud možno šířeji pojaté obory, které podle mého názoru by vlastně i reagovaly na praxi, která na dobře vedených školách dneska často je. Já to často vidím v té realitě, že prostě pořádají ty víceoborové střední školy orientační ročníky, kde ti žáci pak mají možnost být vystaveni tomu, co nabízí ty jiné obory, než na který se dostali a případně to změnit. Šířej pojaté obory by to usnadnili těm žákům, ale usnadnili by to i těm školám, prostě bylo by s tím míň administrativy. A důležitá věc pro mě, hodně jako prosazuju, nebo prosazoval jsem v těch přípravných pracích a podporoval, abychom ale tu inovaci dělali nedogmaticky, ne podle šablony. Víte, že byly, nebo ty pracovní úvahy postupovaly od prací vlastně o těch oborových skupinách, jak je se skupit, já si myslím, že se takhle jednoduše udělat nedá, že někde by vznikly formální celky. To znamená, musíme vlastně seskupovat ty obory tam, kde k tomu přistupujeme, tak, aby to vlastně opravdu jako dávalo nějaký ucelený smysl. Ale ta soustava může být i v něčem asymetrická, že prostě můžeme dospět k tomu, že, a za mě je to v pořádku, jsou nějaké hlavní obory té studijní nabídky a pak jsou prostě jako třeba některé ty specializované obory z definice jsou užší. Důležité je, aby byly jasně odůvodněné vlastně nějakou kvalifikační potřebu. A koncepční výhled do budoucna, a to je jako poznámka vlastně zásadní, která je dneska se nedá implementovat. Při pracích na inovaci oborové soustavy jsme postupovali v kontextu platné, a myslím si, že ta veřejná debata nikdy vlastně moc nestála jinak, postupovali jsme v kontextu platné legislativy a nějakého stavu odborné a společenské debaty, který se mi částečně pojmenoval. Ale my jsme teda přesvědčeni, já osobně taky, že ve výhledu delším za rámec implementace této inovace, kterou provedeme, potřebujeme otevřít otázku, jaká má být kvalifikační úroveň vlastně té významné části učňovských oborů. Bavím se teď to řeknu, abych technicky řekl, háčkových, jo, že nechme stranou jako ty méně prostě frekventované. Pojďme se bavit o tom, jestli a za jakých předpokladů nemáme i tyto obory dostat na úroveň EQF4.
Myslím si, že by to, řeknu, to má asi jiné důvody, ale já řeknu ten můj pohled, myslím si, že by to prostě odblokovalo v podstatě to společenské vnímání jiných než maturitních oborů, že to je jako něco nižšího, tak jak vlastně v té soustavě dneska je, že máme základní školu, pak je EQF 3, vlastně tyto učňovské obory a EQF 4 maturita, že by to vlastně odblokovalo toto vnímání, zvětšilo pravděpodobnost, že více lidí vlastně by si dobrovolně třeba volilo řemesla, když by vnímali, že to má nějaké návazné pokračování například na vyšší odbornou školu. Ale to se nedá udělat teď, vyžadovalo by to nějakou úpravu související legislativy, vyžaduje to dopracovat vlastně řešení kvalifikací na úrovni EQF 5, na kterém teď pracujeme, ale jsem přesvědčen, že by to bylo správné a vlastně vyřešilo by to i přetíženost očekávání spojených s maturitou, která dneska je třeba živnostenským zákonem a jinými předpisy předepisována formálně pro některá oprávnění, aniž by to mělo vazbu vlastně k té kvalifikační potřebě. Ale toto vyžaduje společenskou diskuzi, jestli je naše společnost připravena takto si to říct, že maturant a vyučený řemeslník jsou vlastně rovnocenné kategorie v kvalifikační úrovni, jen jiné profilace a jaké by to mělo mít souvislosti. A my jsme postavili tu inovaci oborové soustavy tak v těch variantách, které pak představí Matěj Bulant, že jdeme tímto směrem, ta soustava, která bude doporučena k dalšímu rozpracování, by to umožnila provést, ale zároveň může být zavedena nezávisle na takovéto širší koncepční změně, o které prostě pojďme několik let se bavit i nadrezortně, protože to není věc jenom rezortu školství. No a v tento moment já jenom využívám této příležitosti, abych poděkoval kolegům z Národního pedagogického institutu, z Ministerstva školství, ze všech, kdo se organizací, které se podílely na činnosti oborových platform, že až se nám to povede, říkal bych pokud, ale až v řádu nějakého počtu měsíců to dotáhneme do fáze návrhu nařízení vlády a nařízení vlády, tak já myslím, že tak, jak to představí v detailu Matěj, opravdu odvalíme velký balvan, který stojí teď dneska v cestě dalšímu rozvoji, ale i veřejnému vnímání a porozumění našemu středoškolskému systému. Takže ještě jednou i osobně všem kolegům, kolegyním velké poděkování za práci na této věci. Jiří Nantl, náměstek ministra školství, mládeže a tělovýchovy. Děkujeme za to představení toho rámce, v jakém se pohybujeme. Pokud byste někdo chtěl položit nějakou otázku, prosím, využijte slajdo, které jste již využili na naše dvě otázky. A my například některé otázky odpovíme, nemůžeme slíbit, že odpovíme na všechny, ale můžete pokládat průběžně otázky. Využijte QR kód, který už jste využili. Pan Jiří Nantl nám představil ambiciozní vize, pojmenoval, že už máme trochu skluz, ale důležité je tyto vize transformovat ve skutečnost. Na novém návrhu oborové soustavy průběžně pracuje velké množství expertů, odborníků, od oborových platform, různí konzultanti, experti z Národního pedagogického institutu. A tak, jak se všechny cesty, které vedou do Říma, zbíhají v Římě, tak všechny tyhle expertní činnosti se zbíhají u jedné osoby. A ta nám v hlavním tematickém příspěvku konference plánovaný koncept inovované oborové soustavy představí. Vítám na pódiu Matěje Bulanta, ředitele odboru kurikulum, odborného vzdělávání, kariérového poradenství a dalšího vzdělávání. Matěji, ty jsi pozitivním příkladem státního úředníka, který se nebojí různých výzev a přebírá náročné úkoly. Mě tedy kromě toho, jestli umíš název svého odboru z paměti, tak by mě zajímalo, jak ty vize, které tady představil Jiří Nantl, transformujeme do skutečnost. Tak dobré dopoledne, dámy a pánové. Název svého odboru se opravdu takhle netroufnu tady představit, ale měl jsem jedinečnou příležitost sledovat dva procesy, které, jak pan náměstek zmiňoval, byly klíčové. To znamená
příprava rámcových vzdělávacích programů pro předškolní a základní vzdělávání. A teďka velká proměna, kterou věřím, budeme spolu připravovat směrem ke středním školám. To, co měli oba dva ty procesy podobné, a to, co vlastně, tak jak Monika říkala, do Říma mi zabralo asi nejvíc času a nejvíc energie, byla potřeba neustále opakovat těm desítkám a stovkám lidí v těch jednotlivých pracovních skupinách, aby vždycky trošku zvedli hlavu od toho, co velmi detailně znají, ať už v případě základních škol od svého předmětu, případně středních škol od svého oboru, a dívali se na tu změnu jako na změnu systému. To znamená, je potřeba se na to dívat to, že i když já prosadím nějaký krok, který buď předmětu nebo v oboru dává pro mě v tu chvíli smysl, tak systémově to může být velký problém. A to byla věc, která mi zabrala obrovskou část energie. Čím se výrazně odlišují ty dva příběhy, tak u té základní školy vlastně ten rámec je velmi jasně daný. Máte prostě základní školu, můžete řešit to, jestli posílíte prvky, které jsme chtěli nějakým způsobem do toho vzdělávání dostat už v tom předchozím rámcovém vzdělávacím programu, což jsou klíčové kompetence, případně posílit prvek, o kterém se dlouho mluví, ale rámcové vzdělávací programy ho nezohledňovaly, což jsou gramotnosti. Ale zbytek je pevně daný. Z mého pohledu velmi opačná situace je v případě středních škol. Tady máme spektrum kategorií, typů škol, možných přístupů, i to, jakým způsobem žáci do těch škol vstupují, kam budou pokračují. Já věřím, že tohle je mnohem jako přístupnější a otevřenější prostor pro změny, které bych vám teďka rád představil. Já mám strašně obtížný úkol, protože, jak víte, odpoledne nám mají workshopy, které budou velmi detailní. Zároveň mám navázat na pana náměstka, který to vzal velmi strategicky přes velké dokumenty, a já bych měl vyplnit ten prostor mezi tím, takže já se pokusím nejíždět příliš do detailu, tak, aby jsme měli prostor na to si tu změnu popsat v tom celku, tak aspoň tak, jak jsme o ní s kolegy, když jsme připravovali ty jednotlivé návrhy, přemýšleli. Pojďme tedy k oborové struktuře. Máme v tuto chvíli 281 oborů, které jsou rozděleny do 27 skupin oborů, tak, aby se s nimi lépe pracovali. Do prvního ročníku v září 2023 nám nastoupilo 126 650 žáků a nastupovalo do 1280 škol. Tak to je ten veliký obrázek oborová soustava. Pojďme trošku do většího detailu. A tady využiji i tenhle ten slide k tomu, aby jsme si trošku sladili terminologii, protože tak, jak jsem zmiňoval, střední školy jsou velmi rozmanité a i ta terminologie, ty názvy, které používáme, jsou často pro někoho trošku obskurní. Nerad bych tady sjel do toho, že budu říkat H obory a L0, M a část z vás vůbec nebude tušit, o čem mluvím, takže využijeme tenhle ten slide k tomu, aby jsme si trošku srovnali terminologii. První, co vidíte, je barevné odlišení těch typů oborů nebo kategorií oborů, kdy původně to měla být oranžová, ale tady se mi to zobrazuje jako žlutá, tak tam máme gymnázia, které v té soustavě považujeme za tu část soustavy, která reprezentuje to všeobecně vzdělávací školství nebo vzdělávání. Pak máme tu část, kterou máme tady označenou modře, a to té říkáme odborné vzdělávání. A jak vidíte, i s ohledem na rozložení žáků a procent žáků, kteří nastupují do těchto škol, tak je velmi dominantní. Tady vidíte na gymnázia v rámci toho daného ročníku nastupuje cca 20% žáků nebo dětí a zbytek nastupuje do nějakého typu odborných škol. Máme tady licea, což bude jedno z velkých témat, které je i součástí té proměny, a jak jste určitě zaregistrovali v programu, je to i jeden z těch bodů, který se objeví v tom odpoledním workshopu.
ale v současnosti je to proud relativně velmi marginální. Každý rok do něj vstupuje plus minus 4% žáků. Pak tady máme historicky, i vzhledem k průmyslové podobě naší země, velmi důležitý a i procentem dominantní prvek té soustavy, a to je střední odborné vzdělávání ukončené maturitou. 40% žáků vstupuje do tohoto proudu. Pak máme tu část, které říkáme učňovské školství, a tam jsou dva typy oborů. Jedna část, ta, jak vidíte, výrazně menší, plus minus 6% žáků, vstupuje do oborů, které mají charakter těch učňovských oborů, to znamená, je tam zvýšený podíl praxe, ale jsou ukončeny maturitou. To jsou takzvané L0 obory, chodí na ně každý rok plus minus 6% žáků. A pak máme to tradiční učňovské školství, tady vidíte 26%, ty čísla historicky a dlouhodobě se pohybují mezi 25 až 30% toho daného ročníku, které vstupuje na střední školy. Máme tady i obory, které jsou primárně určeny pro žáky s nějakým handicapem, primárně s handicapem třeba nějaké mentální dispozice. To jsou obory E, které také končí výučním listem. Tak to byla taková první část, kam nám vlastně vstupuje těch cca 130 tisíc žáků, do jaké té struktury. Tak, jak budou postupovat ty jednotlivé slajdy, tak při přemýšlení o tom, jak máte upravit a pracovat s tou soustavou, tak jdeme od toho, co víme s určitostí, k tomu, co víme postupně s menší a menší určitostí, ale všechno jsou to faktory, které vstupují a někdy velmi výrazně do té samotné soustavy. To, co víme dlouho a co má jako obrovský dopad do toho, jak se vlastně reálně v tom daném roce ta soustava chová, je demografie. Tady vidíte, jak medián, tak aktuální roky, jak nám postupně klesá počet žáků, kteří vstupují na střední školy. Tenhle rok, když se podíváte, jedním z posledních roků takového toho malého vrcholku, kdy ty žáci přibývali, ale jak vidíte, opět ty počty budou klesat. Takže pokud nenastane nějaký nepředvídatelný faktor, ať už nedej bože nějaká podobná válka, jako je na Ukrajině, anebo něco, co se nedovedeme představit, tak tohle je velmi tvrdé směřování toho, co se bude dít. Až uvidíte naše návrhy, tak jeden z těch důsledků této křivky byla moje velmi častá otázka na kolegy. Jak myslíte, že když máte obor a ani v současnosti, to znamená v takovémto menším vrcholku, nejsme schopni ty obory kapacitně naplnit, a to v některých případech ani ne ze čtvrtiny, tak jak myslíte, že se tyto obory budou chovat, až se zase přesuneme do další nížiny? Důsledkem toho je, až uvidíte návrh, nebo návrhy, které jsme připravili, tak řada oborů nebude na pozici oboru, ale připravili jsme ji jako zaměření, jako možnou variantu, která škola ve svém ŠVP může zohlednit, ale často jsou to obory, které i s ohledem na počty žáků jsou velmi marginální. Pokud se podíváme na dopady demografie dlouhodobě do struktury a podíváme se na jednotlivé kategorie, tak často se mluví o tom, že není zájem o odborné vzdělávání. Připravují se nějak, nebo proběhly nějaké kampaně a je takový velký společenský trend. Pojďme posílit a propagovat to, že děti mají chodit na odborné školy. Ale pojďte se podívat na ty školy, teda pardon, na tu situaci demografie opravdu v tom dlouhodobém hledisku.
Tady máte srovnání s rokem 89, s rokem 93, vztažený k roku 23. A vidíte tady jednoznačné, teďka v úvozovkách, poražené toho tvrdého demografického proudu. Aktuálně ve srovnání s rokem 89 chodí na učební obory třetina žáků. Pokud to srovnáme s rokem 93, kdy už ten pokles té křivky byl výraznější, tak jsme na nějakých 75%. Ale zároveň, když se podíváte na tu další část toho odborného vzdělávání, na ty obory s maturitou, tak tady se rozhodně nemůžeme bavit o tom, že by nebyl zájem o studium na odborných školách. Naopak, když se podíváte na srovnání s rokem 89, ale i s rokem 93, tak i v tom neustále se snižujícím počtu žáků o tyto obory zájem je s rokem 93 téměř 1:1 a oproti roku 89 dokonce vyšší. Další věc, kterou jsme velmi často řešili, téměř neustále, bylo takové to magické číslo, úplně uhranutím tím číslem i v rámci médií, novináři, téměř na každém setkání, pan náměstek určitě ví, se ptají na to číslo, teda kolik těch oborů bude. Tak na tomhletom slajdu bych chtěl demonstrovat, že to, že my se tady dneska bavíme o tom, že ano, asi dojde k nějakému snížení počtu oborů, tak není nic, co by se nedělo historicky. Pokud se podíváte od roku 1984, tak prostě každých 10 let došlo k nějaké proměně oborové soustavy. Velká část nebo část z vás si určitě ty proměny pamatuje, vždycky zatím stál nějaký jiný aspekt, i to napočítávání je trošku jako v tuhletu chvíli samozřejmě potřeba dokumentovat, ale tady prosím i s nějakou mírou zjednodušení jde jenom o to, že v nějakém roce 91 jsme těch oborů měli několik stovek. 838. O 20 let později, nebo o 10 let později, pardon, jsme jich měli 600. O dalších 10 let později tam došlo k výraznému snížení počtu těch oborů na nějakých 275 a k současnosti, k roku 24, byly některé obory doplněny, takže jsme na čísle 281. Tohle je pro mě velmi důležitý slide. Je to zájem o studium na vysoké škole. Jsme si dali s kolegy v NPI práci a snažili jsme se skutečně u jednotlivých skupin oborů zprůměrovat a zjistit, jak se vlastně chovají absolventi nebo brzcí absolventi těchto škol směrem na dalšímu postupu, směrem do terciéru. A jak vidíte, tak i v tomhletom aspektu máme skupiny oborů, kde 90, v některém případě dokonce 100% absolventů minimálně podává přihlášku na vysokou školu. Šli jsme i pak dál, zjišťovali jsme úspěšnost na obsahově nebo tematicky blízkém oboru té vysoké škole, kam se absolventi střední školy hlásí, případně pokud se hlásil ten člověk na nějaký obor, který nesouvisel s tím daným oborem. Ten závěr byl jednoduchý. Pokud někdo se hlásil třeba z chemických oborů na obor vysokoškolský související s chemií, tak tam byla vysoká pravděpodobnost výrazně vyšší než třeba v případě gymnazistů. Výrazně to samozřejmě pak klesalo, pokud směřovali do nějakého jiného segmentu, který nebyl blízký tomu tématu. Co je ale důležité? Maturitní obory, a teď se vrátíme o to čtvrtstoletí zpátky, měly nějakou společensky, ale i ekonomicky danou roli. Měly připravovat, tehdy se myslím používalo
slovo střední kádry do podniku. Když se podíváte, jaká je situace dneska, tak u velké většiny oborů je to cesta na vysokou školu. Další velmi z mého pohledu důležité téma, které souvisí s přemýšlením o té soustavě, je, že my historicky velmi striktně odlišujeme, a já jsem to udělal i na tom prvním slajdu a naprosto záměrně, ten segment všeobecně vzdělávací, kde máme ty gymnázia, od toho odborného. Ale jak jistě víte, tak školy, kromě toho, že mají v RVP předepsané nějaké očekávání směrem k výsledkům, které ty žáci budou dosahovat, tak mají ještě disponibilní hodiny. A tady jsme se pokusili u jednotlivých školních vzdělávacích programů analyzovat, k čemu disponibilní hodiny jednotlivé školy využívají. A tady vidíte velikánský rozptyl, a tady je, myslím, srovnání s tím, co stanovuje RVP, s tím, jak reálně se chovají ŠVP i s ohledem na disponibilní hodiny. Je to naprosto logické, v mnoha případech školy připravují na přestup na vysokou školu, přidávají hodiny proto, aby studenti uspěli. Co jsem tímhletím slajdem ale chtěl říct, pojďme odstoupit od té jako diskuze, která často nás vede až na barikády, ohrožení, neohrožení. Tuhle diskuzi možná trošku jako upozadit, přestat řešit, jestli to je proud všeobecně vzdělávací nebo odborný, a pojďme se bavit o tom, co zmiňoval pan náměstek. Pojďme se bavit o tom, kdo vstupuje na střední školy. Pojďme je dostatečně od sebe odlišit. A primárně se na střední školy dívejme prizmatem toho studujícího. Tak, aby ideálně pro něj ta soustava a ty obory byly přehledné. Protože tahle diskuze samozřejmě je velmi často, pokud se podíváte do hloubky toho tématu, spíše teoretická. Jeden z kroků, který jsme udělali i v tom odboru, který má ten dlouhý název u nás na NPI, že jsme přestali oddělovat historicky RVP, vznikalo v jiné skupině lidí, RVP pro gymnázia, tvořila jiná skupina lidí než RVP pro odborné školy. Tohle to jsme teďka zrušili a snažíme se, aby všechna RVP v tom kontinu připravovala jedna skupina lidí, tak aby dobře přemýšlela o tom, co do daných RVP propisuje, zejména s aspektem na to, jak se ty jednotlivé proudy a ty vzdělávací trajektorie mají odlišovat. Tak, aby pro toho studujícího nebo člověka, který vstupuje do tohoto segmentu, byly co nejvíce transparentní a jednoznačné. Tady je ještě pak doplnění toho předchozího mailu, kdy vidíte srovnání opět té všeobecně vzdělávací složky v nějakém srovnání směrem ke 100% toho, jak se ty obory chovají. A tak, jak jsem avizoval na začátku, že se od té demografie, která nám ten výhled stanovuje velmi jednoznačně, pomalu posouváme míře predictability k méně a méně jasně daným faktorům, tak z mého pohledu, a je to možná trochu absurdní, ten nejméně predictabilní segment nebo faktor je trh práce. A říkám záměrně paradoxně, protože jedním z klíčových odběratelů, kromě vysokých škol, absolventů středních škol je samozřejmě hospodářství, průmysl. Ale jak všichni víme, ty změny jsou tak jako dramatické, že zejména s ohledem na délku vzdělávání a celé té trajektorie, tak je to jeden velký otazník. A to s plnou vahou toho, že jsem se účastnil přímo jednoho projektu, který předpovídal kvalifikační potřeby trhu práce. Monitoroval jsem i výsledky dalších projektů, které měly ambici
tyhle ty predikce připravovat. A ve většině případů jsme zůstali na úrovni verifikace různých scénářů u nějakých základních trajektorií. Což ale bohužel pro potřeby vytváření a přemýšlení o tom, jak má vypadat oborová soustava, je velmi, velmi nevhodné měřítko a příliš nám to nepomáhá. Tak to byl úvod do oborové soustavy. A tady vidíte to, s čím bychom rádi vstoupili do veřejné debaty. Jsou tady i ta čísla, která novináři určitě rádi někam zaznamenají. A záměrně jsou uvedeny ve třech variantách. První varianta 157 oborů, druhá varianta 115 oborů a třetí varianta 104 oborů. Já teďka okomentuji krátce ty varianty a zároveň to využiji, tak jak jsem avizoval v úvodu, jako pozvánku na odpolední workshopy, kde byste se k tomu danému tématu měli dozvědět v tom časovém horizontu asi 2 hodin mnohem více a do mnohem většího detailu. My jsme připravili první variantu, kterou jsme chtěli v rámci, řekněme, veřejné diskuze verifikovat. A tam byl klíč to, jakým způsobem připravíte tu novou inovaci soustavy, to znamená, jak přemýšlíte o těch oborech, jak je případně jako spojovat, klastrovat. Ta první varianta byla založena na takzvaném širším odborném základě. Vycházeli jsme z toho, že tematicky obsahově blízké obory minimálně na nějaké úrovni té odbornosti mají společné prvky, které když spojíme, tak můžou vytvářet základ širšího oboru. Tak to je klíč k tomu, jak jsme přemýšleli a postupovali v té první variantě. A zároveň jsme promítali do tohoto návrhu strašně důležitou druhou věc. Dlouhodobě, taky možná už 4. století, tady se bavíme o potřebě celoživotního učení. Bavíme se o tom, jak co nejvíc propojit počáteční a další vzdělávání, jak snižovat bariéry mezi těmito dvěmi světy. Tak součástí téhleté varianty je, že jsme se rozhodli velmi striktně využívat popis potřeb trhu práce, které nám, věřím, že v dobré míře, popisuje Národní soustava kvalifikací, jako hlavní zdroj pro to, co se má v odbornosti učit minimálně v tom segmentu učňovských škol. To znamená, teďka technicistně využili jsme profesní kvalifikace z Národní soustavy kvalifikací jako zdroj kompetencí pro ty jednotlivé návrhy. Věříme, že tohleto do budoucna bude klíč k tomu, aby se mluvilo jedním jazykem jedněch kompetencí a mohli jsme využít ty další přicházející nové, věřím, jako užitečné nástroje, jako jsou třeba mikrocertifikáty. Součástí toho našeho přemýšlení, a záměrně jsem i na začátku tam upozorňoval na roli liceí, my bychom chtěli, aby ta budoucí soustava v tomhletom segmentu dostala nový náboj. Bavíme se o liceích 2.0. Liceím 2.0 jsme dali do vínku, myslím, že velmi zajímavé rozložení toho, jak by se mělo chovat RVP, kdy to má být náš jakoby, jakový předskokan toho, že bychom chtěli skutečně vytvářet velmi integrované pojetí rámcových vzdělávacích programů. Zároveň jsme tam pro tyto licea vytvořili velký prostor pro to, aby mohlo docházet k individualizaci vzdělávacích cest. A tak, jak na několika debatách proběhlo, chceme tenhle ten nový typ licejí vyzkoušet, chystá se pokusné ověřování a ověřit to, jestli v tom kontinu je to segment, který si najde toho svého typického žáka.
Třetí věc. Budou se na základě inovace oborové soustavy připravovat nové rámcové vzdělávací programy. Zase v tom velkém detailu se o nich, jak se chystají, dozvíte na workshopu číslo 3. Kdyby jednou z těch věcí mělo být to, co to je dvourychlostní kurikulum, které znovu reaguje na to, co jsem zmiňoval, že tam předpokládáme, že RVP nemusí být jednolitý blok, ale je tam část, kterou, u které předpokládáme, zejména u té všeobecně vzdělávací, s tou neměnnost, vyplývající i z požadavku základních škol nebo z výstupu základních škol, ale zároveň tam máme rychle se proměňující potřeby a požadavky na tu odbornou část. A tam věříme, že můžeme tu aktualizaci a revizi výrazně zrychlit a nemusíme jít tou těžkopádnou cestou velké revize, ale aktualizace částí toho RVP samotného. Druhé téma bylo zmíněno i v té předchozí prezentaci modularizace. Už jsme se o jednou pokusili. Je to velmi těžko, protože tady narážíme na historicky, finančně, pedagogicky nastavený model předmětů. Znovu bychom se chtěli pokusit téma modulů a modularizace promítnout a bude to jeden z klíčových aspektů těch námi vytvořených nových rámcových vzdělávacích programů. To, co je dlouhodobě problém, je, řekněme, jakoby odtrženost části předmětu, zejména pro segment žáků, kteří potřebují nějakou praktickou realizaci. A tady jsme v rámci RVP vytvořili takzvanou aplikační vrstvu, která by měla být takovým jako přechodníkem mezi tou odbornou, praktickou často částí a tou všeobecně vzdělávací. Více na workshopu číslo 3. A nyní už informace, co plánujeme v nejbližší době. Tady, jak vidíte, já jsem si vypomohl slajdy z jiné debaty, která probíhala na jaře, ale záměrně jsem tím chtěl demonstrovat, že formát toho, co plánujeme teďka na podzim, bude velmi podobný tomu, jak probíhala veřejná konzultace u základních škol. Nevím, možná řada z vás měla příležitost některý z kulatých stolů sledovat. Byly tam dva typy kulatých stolů. Jedny byly přímo ke vzdělávacím oblastem, případně vzdělávacím oborům. Tak v tomhletom formátu my chystáme 9 oborových kulatých stolů, kde bychom velmi detailně chtěli probírat jednotlivé návrhy, které jsme připravili v těch našich jednotlivých variantách. Zároveň, stejně jako v případě základních škol, probíhaly kulaté stoly, řekněme, koncepčního rázu, kde jsme řešili velká témata související s problematikou nebo s oblastí základního vzdělávání. Stejným způsobem chceme otevírat témata, jako je vize středního vzdělávání, to, co my si tady dneska představujeme, tak představit v rámci těch kulatých stolů širokému publiku. Stejně jako jsem dneska zmiňoval téma liceí, tak i licea by měly být jedním z těch kulatých stolů, které nás čekají v listopadu. A stejně jako dnes máte workshop na inovace oborové soustavy, tak podobně bude koncipován kulatý stůl. Stejně jako v případě veřejné konzultace pro základní školy, tak chceme získávat zpětnou vazbu na ty naše konkrétní návrhy. To znamená, v tuto chvíli v horizontu, myslím, že týdne jsme domluveni tak, že budete mít dispozici všechny ty návrhy, které si dneska startovně představíme na těch kulatých stolů k dispozici. Bude nějaký prostor, pravděpodobně formou dotazníku, kam nám budete moct dávat zpětnou vazbu, jak vlastně se vám ty návrhy zdají, případně jestli tam máte návrhy pro nějaké úpravy. A jak pan náměstek zmiňoval, rádi bychom ten proces směřovali někam na začátek příštího roku, tak, abychom připravili a předložili finalizovaný návrh oborové struktury. Tak, tohle to je jenom to. Až budete na workshopu k inovaci oborové soustavy, tak tam uvidíte dva typy návrhů. Jeden jsou varianta 1 a 2, které vycházejí velmi striktně ze současného nastavení vzdělávacího systému.
Tam jsme opravdu se snažili minimalizovat to, že do systému přinášíme nějaké nové prvky. V podstatě jsme vzali tu aktuální situaci a snažili jsme se tam s ohledem na ten zmíněný širší odborný základ znovu přemýšlet o tom, jak přestrukturovat obory. Ale záměrně i s nějakou dlouhodobější vizí jsme připravili verzi 3, která naopak počítá s tím, že oblast středního vzdělávání projde v horizontu příštích 10 let změnami. Jedna změna už byla zmíněna panem náměstkem. A to je, myslím, že by měla proběhnout velmi seriózní debata o tom, zda současné nastavení kvalifikační úroveň, zejména háčkových oborů, je pro všechny háčkové obory vhodné. Zda nemáme spíš sledovat to, co minimálně v půlce Evropy je standardem. To znamená, že učební obory jsou na vyšší kvalifikační úrovni, která bezprostředně souvisí s terciérem nebo s kvalifikační úrovní 5. Věříme, že tohle to by mohlo znovu otevřít takovou jako nekonečnou diskuzi. Zda je vhodné, aby jsme pro všechny segmenty toho kontinua měli jeden typ ověřovací zkoušky, to znamená maturitu. Kdy pro část toho segmentu, teď jdu z mé strany jako doprava, zejména gymnázia, je to naprosto jako bezproblémový prvek, ale čím více jdete směrem, tak jak bylo na začátku, tomu odbornému vzdělávání, tomu učňovskému vzdělávání, tak třeba u oborů L0, ta ambice připravit jednak odborně kvalifikované lidi a zároveň připravit je na maturitu, tak asi řada z vás je ze škol, je velkým problémem. Chceme tuhle tu debatu otevřít, včetně toho, že by se zvýšila úroveň u oboru, i jak zmiňoval pan náměstek, proto je připravena varianta 3, která nám už tenhle ten přechod umožní. A zároveň chceme otevřít otázku toho, zda je nezbytné pro tento segment maturitní zkouška a neumožníme tam přímou prostupnost do určité části terciéru. Určité. A i k tomu musí být diskuze. A samozřejmě nám jasné, že v okamžiku, kdy člověk, který projde tímhletím projdem vzdělávání a bude chtít studovat filozofii, tak musí mít maturitní zkoušku. A i to je součástí tohoto návrhu. Co bychom rádi otevřeli a přinesli do diskuze, je trend, fenomén, který souvisí s tím, co zmiňoval pan náměstek, je vlastně proměna těch lidí, kteří nám přicházejí na školy. Ta situace, kdy na školu jde někdo, kdo jako velmi přesně ví, co chce studovat, tak tahle ta situace a čísla nám to ukazují, je spíše jako marginální. Spousta lidí se tak nějak jako rozhodne, pak zjistí, že to není úplně ono a začne se nám dít to, že začnou cestovat mezi obory. Co bychom chtěli minimálně vyzkoušet, je to, čemu říkáme orientační ročník, kde bychom umožnili účastníkům tohoto ročníku nějakou velmi širokou orientaci minimálně na úrovni nějakých sektorů nebo na úrovni nějakých pozic, tak, aby to jejich kariérní rozhodnutí bylo výrazně poučenější a výrazně jednoznačnější z jejich strany. Zároveň bychom chtěli využít tento orientační ročník na to, co nám každý rok vyskakuje daleko větším vykřičníkem, nebo ne každý rok, pardon, každé 4 roky, střední PISA, a to je zvyšující se negramotnost stále většího segmentu účastníků středoškolského vzdělávání. I tohle to by mělo být tématem těch orientačních ročníků. A to poslední, to jsem zmiňoval, je potřeba nějakým způsobem, pokud bychom šli tou cestou, že nebude část segmentu potřebovat maturitní zkoušku prostupnosti do terciéru, tak zajistit, jak si v tomto systému část lidí, kteří budou tu maturitu chtít a budou chtít pokračovat
v jiné části terciéru, tak aby si to doplnili. Tak, dámy a pánové, jdu do finále. Toto bylo představení toho, co vás bude čekat ve workshopech. A zároveň máme tady ještě připravený panel a tady jsou velká témata, která s tím souvisejí a která věřím, že se budou celý podzim intenzivně debatovat na našich kulatých stolech. Kompetence. Společný jazyk počátečního dalšího vzdělávání. Věřím, že nazrál čas k tomu, aby s ohledem na další aktivity, které plánujeme, jsme znovu téma kompetencí otevřeli. Téma prostupnosti, o tom jsem tady mluvil dlouho, jak směrem ze základní na střední školu, ze střední na vysokou, tak mezi jednotlivými kategoriemi oborů. Máme tady roli zřizovatelů. Pan náměstek jednoznačně mluvil o tom, že tohle je jako jeden z klíčových hráčů. Tady záměrně, trošku jako provokativně, 14 krajů, 14 systémů. Budeme to téma diskutovat na panelu. A na co připravovat mladé lidi? Co potřebují zaměstnavatele? Velké téma. Tak prosím, tohle je upoutávka na panel, který nás čeká. A já moc děkuji. Zůstaň tady. Mám to zaplat? Prosím, zapnout. Výborně, děkuju. Ano, ano, přesně tak. Děkuju, že přicházíš na pódium. Já tady mám od paní kolegyně připravené několikero otázek. Než budou ty otázky, ještě chci využít příležitosti jednu věc, jo, k těm číslům, těm počtům oborů. Jsem tam hodně vnesl já. A já vám řeknu proč. Že když začínal ten proces, tak mě s nějakou znalostí toho prostředí prostě bylo jasný, že když jako nenastavíme nějaké vlastně veřejně vyřčené očekávání, že jak to by mělo být zhruba, tak přijde návrh, aby jich bylo v lepším případě 250 a v horším 300. Jo, že ta odborná debata té komunity o tom, jak se má něco jako racionalizovat, to vidíme i u RVP základního, je hrozně těžká. Takže jako, co jsem udělal já, a omlouvám se za to dodatečně všem, kdo vždycky s vytřeštěnýma očima při setkávání ve školách, jako se mě na to ptali, cílem bylo prostě tu debatu vystavit tlaku, aby fakt jako jsme neměli oboru 300 nebo 250, ale nějakou jako jak je to i navrženo v konkrétní struktuře, třeba mně přijde rozumný, jo, s nějakýma licencema, o kterých se dá debatovat, ale jako myslím si, že bez tohoto typu vstupu by ta debata prostě probíhala ještě jako neukotveněji. Tak to je jenom taky jako vysvětlo. Děkuji za to doplnění. Já tady mám od kolegyně připraveno několik otázek. Pojďme být svižní v odpovědích, jestli můžu poprosit, a ujměte se vždy otázky tak, jak považujete podle své gesce. Skutečně je cílem větší průchodnost systému. Poslední větší změna vysokoškolského zákona šla opačným směrem, kde nejde snadno přestupovat ani mezi obory na jedné fakultě. To nevím, jestli to dá dovolením, ani se, že to je spíš vysoké školství. Nevím, jestli je věc jako přímo zákona, nebo spíš praxe. Jo. Tam jde o to, že vlastně to nebylo předtím upraveno vůbec. Teď teda ještě další, nebo nevím, jestli to nemíří na pozměňovací návrh, který teď je ve sněmovně k aktuální novele, ke kterému teda my máme negativní stanovisko jako ministerstvo, myslím si, že i koaličně, aby vlastně se nějak dále zregulovaly podmínky přijímání na tu obor. Myslíme se, že to mají dělat vysoké školy. Takže jako není snad, odpověď bych řekl ano, a není snadné toho vždy dosáhnout v koordinaci všech těch segmentů a zejména v praxi těch institucí, které pak jsou autonomní, jo, kde jde o vysoké školy. Druhá otázka. Jak je myšlena změna u učebních oborů EQF3 na EQF4? Dojde k úpravě maturity, například profesní maturitní zkouška nebo výučního listu, umožní vstup na VOŠ bez maturitní zkoušky? No, to tady zaznělo od Matěje, tak on to když tak doplní jenom jako za mě. Já teda se fakt bych klonil k tomu, a to o tom bude diskuze, jo, jestli řada lidí preferuje třeba i ten pojem profesní maturita, který já vnímám trochu jako popis toho řešení. Já bych se osobně klonil k tomu, abychom udržovali takovou jako tu jasnost a transparentnost těch pojmů. Že když je něco teda jako řemesl, vzdělávání k řemeslu, tak ať to má výuční list a dejme tomu ty práva, jo, proč by prostě nemohli třeba do krátkého cyklu nějakého budoucího technologicky orientovaného. A vlastně jako nemyslím si, že ani jako při analýze současné situace, že nás úplně jako dovedlo do dobrého stavu, že prostě ten pojem jako se rozšiřuje na velmi různé věci.
podle mě můžeme udržet vlastně jako jasnost těch pojmů a zároveň třeba, jak některé ty kategorie mají srovnatelná práva, možnosti, jo, ale já trochu se teda té diskuze o profesní maturitě obávám i v tom smyslu, že jsem vlastně zaznamenal třeba pak v některých krajích tendence, to by bylo super, jo, že tady máme nízkou úspěšnost u té maturity, co je, tak uděláme profesní a bude to vypadat líp. Takže vždycky musíme domýšlet prostě souvislosti a přimlouval bych se za to, aby to byl výuční list s možností do profesního terciéru daného oboru. A to, tak. Tak já doplním spíše technický aspekt toho, jak přemýšlím o těch kompetencích. To, co nám Evropa dává, a často jsme na to jako velmi naštvaní, jsou nějaké jako rámce, které mají sjednotit jazyk mezi jednotlivými systémy a zeměmi. To, co nás to nutí, je přemýšlet o tom, pokud my něco někam zařadíme, jestli to je srovnatelné s tím, jak to mají zařazený v jiných zemích. Proto máme tenhle ten rámec, který říká, jsou kompetence na různé míře obtížnosti. A teďka zpátky k tomu, jak přemýšlí o oborech. V okamžiku, kdy se objevují nové požadavky na trhu práce a je obecná tendence, že se zvyšují požadavky i na ty absolventy středních škol, tak je naprosto regulérní diskuze o tom, jestli to, že my všem kompetencím v háčkových oborech minimálně prostě říkáme, že jsou na úrovni EQF3, za skutečně jsou na této úrovni a zároveň, zejména požadavkům trhu práce, jestli nemáme propsat do těchto oborů kompetence náročnější na úrovni EQF4 nebo dokonce na EQF5. A to je ta diskuze, která by přes jednotlivé kompetence měla v podstatě otevřít to, jak ty obory by měly vypadat. Já k tomu jenom doplním jako jednu věc. Jo. To, co si myslím, že je správný, prostě dívat se na ten obsah, jo. Prostě posuzovat to podle reálného obsahu a úrovně těch znalostí a dovedností, ale podle mě to teda jako v rovině té společenské debaty je fakt strašná šance pozvednout vlastně učňovské vzdělávání. Jo, do kterého dneska řada těch lidí, kteří třeba by mezi tím volili, tak vlastně nakonec tu volbu neudělají, že si řeknou, no tak ale ono je dobré mít maturitu jako pro strašně moc různých účelů z nějakých právní a může jít někam dál bez větších omezení nebo žádných. A odblokování tady toho faktoru, že prostě to pro účely živnostenského zákona by bylo srovnatelné u těch oborů, kde to dává smysl a mohli by pokračovat třeba v nějakém oborově zaměřeném profesním terciéru, by nepochybně, já fakt o tom nemám žádnou pochybnost, byl faktor pro část lidí, aby si dobrovolně volili tyto obory a tuto kariérní dráhu. Děkuji. Vzhledem k času položím poslední otázku. Uvažujete ve změnách oborové soustavy nějak to, že pan Beck a paní Zajíčková chtějí zkrátit základní školu na 8 let? No já bych jako neomezoval třeba na tyto, já jsem nedávno poslouchal podcast 9 let na tvrdo, kde mluvil Ivan Pilip a on to tam vlastně říkal jako velmi dobře. On říkal prostě 9letá základní škola byla zavedena proto, aby ten absolvent základní školy v 90. letech, aby ten absolvent základní školy měl 15 a mohl jít do roboty. Ale, a on teď ho víceméně parafrázuju, ale tehdy si neuvědomili, že společnost se změní, jak jsem tady o tom dneska mluvil, a takových lidí mnoho nebude a vlastně to ani nebudeme chtít. Jo, to znamená, určitě i za mě, a to říkám taky veřejně a dlouho, je legitimní debata, jak přeuspořádat prostě tu délku těch vzdělávacích stupňů s vědomím toho, že vlastně i jako celkově v té debatě to vnímám jako nežádoucí je, když ti lidé nejsou ve středoškolském vzdělávání nebo z něho odcházejí. Ale teď to má jako různé souvislosti, ne zcela jednoduché, tak to je běh na nějakou jako tráť. Tyto změny jsou dělány s tím, že jsou na tom nezávislé, to jsem vlastně nějaký říkal. My navrhneme inovaci oborové soustavy, kterou bude možné nařízením vlády zavést teď, to znamená implementovat v příštích letech nějakým náběhem a přechodovou soustavou a zároveň bude vlastně v sobě mít zakomponovány věci, když padne politické rozhodnutí, že část učňovského oboru bude na EQ, mohou jít dál, bude to možné, povede to k nějaké další redukci. Bude tam orientační ročník, třeba nepovinný,
Může se z něj stát standardní komponenta nějak jako jinak postaveného třeba vzdělávání všech. To znamená, mělo by se počítat s takovou možností, že já myslím, že to není o Renatě, kterou tamhle vidím u stolečku, nebo o Mikuláši Bekovi, je to fakt jako o legitimní otázce, že devítiletá základka byla zavedená, aby ti, kdo z ní odejdou, se mohli nechat někam zaměstnat, což dneska jako nechceme, aby tak ti lidi dělali a není kde. Jo, že jako nějakých dlouhodobě udržitelných povolání pro lidi, kteří je začnou vykonávat v 15 bez jakékoliv další kvalifikace, taky není nějak mnoho. Jo, tak jako touto optikou já bych navrhoval se na to dívat a jsem přesvědčen, že v nějakém čase za nějakých předpokladů se to zcela pochybně stane. Prostě tak jako v jiných zemích došlo k různým posunům struktury té vzdělávací soustavy, reagujícím na to, jak dlouho tam ti lidé reálně ten čas tráví. Stane se to i v České republice, i když já včera nebo předvčerejškem jsem glosoval obecně na Twitteru, jsem říkal, co u nás je bráno jako revoluční návrh, je většinou nějaká věc, která jinde v Evropě je úplně normální. Jo, tak i jako ta diskuze o tomhle je taková, ale někdy to zkusím ještě krátký komentář, že spoustu bylo řečeno pro nás a pro tu inovaci a pro ty témata, která chceme představit, není úplně tak důležité, jestli základní škola bude trvat 8 let nebo 9 let, ale mnohem důležitější je otázka, jak bude základní škola končit. To znamená, co se odehraje v 8. nebo 9. ročníku. A určitě se zaznamenali, že tohle téma, které se teďka otevírá, zda i na základní škole nevytvoříme instrument toho, že žáci projdou během toho 8. nebo 9. ročníku nějakým ověřením toho, co my jsme v rámci rámcových vzdělávacích programů nastavili jako to očekávání. A pak, jestli bude 8, 9, 10 let, je čistě technická věc, kdy, jak určitě víte, u základních škol vytváříme takzvané uzlové body, což mají být ty místa, u kterého stát definuje to své očekávání v rámci toho strategického dokumentu, což je RVP. Takhle se bude vlastně chovat i to, jestli to bude na 10 nebo na 9 let. To je relativně na tom nezávislý a i to se předpokládám stane, že navíc u té zkoušky někde v devíce je vize, že vlastně to by mělo mít funkci jednotné přijímací zkoušky. Ale ještě k tomu řeknu jednu věc, my fakt potřebujeme, tak jako uvažujeme o předškolním a základním vzdělávání, jako nějak provázaným celku, my potřebujeme takhle přemýšlet o tom středním a základním, kde to je ale těžší, a to je i třeba z dopady pro revizi RVP, tím, že máme tu dělící linii, končí povinná školní docházka v té devítce. A ono, kdyby to takhle nebylo, tak by nám to umožnilo daleko vlastně ještě lépe přeuspořádat některé části toho učiva, které i pak jako politicky jsou složitě diskutovatelné, že je poptávka, aby ty děti byly mediálně gramotné a znaly dějiny, a zároveň my na té základní škole prostě bojujeme s tím, abychom dotáhli celou populaci na nějakou úroveň základních gramotností. A kdyby bylo možné vlastně pracovat s tím kontinuem až po střední školu, nebo třeba po první dva roky střední školy, tak bychom to mohli rozložit lépe a vlastně dosáhli bychom zřejmě lepších vzdělávacích výsledků, jako se to ukázalo třeba po vzdělávací reformě podobě postavené v Polsku před časem. Tak, děkuji za reakce, děkuji za představení vizí a následujících kroků, děkuji panu náměstkovi Jiřímu Nantlovi a děkuji panu řediteli Matěji Bulantovi za představení. Já moc děkuji, vítám vás na dnešním panelu. Pojďme prosím udělat dohodu. Mám tady napojené slajdo, takže pokud budete mít během našeho panelu jakýkoliv dotaz, tak prosím, vkládejte, kolegyně mi je bude přeposílat a já využiju tu naší necelou hodinu k tomu, abych případně, pokud na to bude prostor a ta otázka bude do toho kontextu zapadat, tak abych ji položil, tak to je jedna věc. A druhá, nevyužiju takový ty standardní model panelových stolů, že bych všem dával jednu otázku, ale pojďme do toho přímými nohama a pojďme se pobavit o věcech, které zazněly v tom předchozím bloku a které jsou, myslím, naprosto klíčové. Bene, já začnu u vás. Vy jste z PAKu, váš šéf, zakladatel, používá slovo slepé skvrny, což je takový pojem sociologicky vnímaný, že společnost často věci, které jsou datově ověřitelné a způsobují nám velké problémy, tak je prostě nevidí.
Máme nějakou slepou skvrnu v oblasti středního vzdělávání, na kterou vy jako sociologové už jste přišli, jenom nám jako společnosti není pořád zřejmá? Já si děti bude zhrát, ale je to tak, kterou jsme se všaky nedávno zkoumali. A trošku to vážně je to, co tady v tom přečinou, je to, že když budou na poptávce v střední školách, tak často se poptávky považujeme to, kam se žáci skutečně vlácí. A skutečně se to vychází, že především regionem, které jsou tam nebo střední Čechy, se žáci častěji vlácí odborným školství nebo všechny pohody. Ale myslím si, že problematické to je, že to neefektuje tu skutečnou která je skvělá. Vlastně ty volby, vlastně lidé vlácí, reflektují jak tu strategickou, tak i svou volbu, která je zase determinována v nějaké míře tou obrovou výkon samotnou. A loni zkoumal tým na Regrikra, na Zatřebice, která je letos velká přesvědčená díla, nebo pak více než zkoumal. Kam by se vlastně žáci hlásili, kdyby nečeli určitým strukturním problémem, které je k tomu brání. Protože na jedné straně věc je, že rodiče se třeba nemyslí, že bylo svůj dítě, a to tomu je odlučí, takže vlastně pohovor. Dá nás smysl a je to asi něco, s čím jsem já se s tebou to udělal, ale řada rodičů a šáků zejména nějaké výsledky přírodí. Všech dávě z těch dům a je, kde jsme se dali, jaké výsledky výbere, jak jsou. Rodiče žáků, to bylo tady, co jim dělá, nejčastěji uvádějí, jako samotný proces intervjuvat zkoušky, který je zahrnávalo svůj stresující a za druhé může být i dost drahý. Opět studujeme nějaké graf, který ukázal, že zkoušky jaké je jedna částka hodnota na případu byla 8,5 korun, což není zanedbatelné pro řadu 12 let. A další takový strukturní problém, který může třeba bránit že jak u vás se našeho vesmíku oboru, jak bych to chtěli, je dopravní dostupnost. To taky menší, ale ta část lidí uvedla jako významnou překážku. Ale třeba ze studie je sledovací, jaké je víme, že 11% všech tady nemá v rámci dvou hodin se téma, ale je musí dostupný alespoň jeden střední škole. A to jsou věci, které vlastně můžu opracovat, možná více vlastně zařídila, aby to, co se dělá, se skutečně odpovídalo té otázce. A jenom poslední věc, co se mělo, tak vlastně, když se něco do svůjho ptáku, tak i ta celka je to ten kartografský, kde je to se všeobecné vzdělávání nejméně, ta ptáka všeobecný člověk je skoro dvakrát větší, Děkuji. Rozumím tomu dobře, tedy to, jak máme teďka čerstvá data z Cermatu, která nám ukazují, jak volí žáci první, druhé a třetí volbě, tak máme být velmi opatrní, může tam vzniknout ta skvrna, to zkreslení, protože to v podstatě jako není ta skutečná volba, ale vstupuje tam do toho moment, který jste popisoval, což je nějaký jako kalkul vlastně toho, jak ten žák může nebo nemůže uspět při té volbě, což se nám zejména projevuje, a vy jste říkal nízkopříjmových skupin nebo skupin nějakých jako ohrožených, které naopak tu volbu výrazně podceňují proto, aby uspěli i na třeba nějaký obor, kdy jsou studijní předpoklady, ale ten rodič volí naopak tu variantu, aby hlavně se ten žák dostal a nemusel být postupovat nějaké jednotné přijímací zkoušky. Já myslím, že tady říkáte, že ty žáci žijou v jiném světě, kde vlastně neví, jaká je náhoda, když jsou vlastní před tím, než dáme ale jsou vlastně způsobky nových. Děkuji. Chce někdo z panelistů na ten bod reagovat, Silvo?
den. Jsem nutná, že nějaké poznatky z celových kariet do mého rozvoje, tady do mého rozvoje, ještě tady máme tři pojmy, které tady už dneska zazněly. Jedna věc je nějaká pragmatická volba, nějaké strategie, jak uspět. Jo? To znamená, že jsou tady nějaké podmínky a teď to dá se jak dovolit pragmatickou volbu, jestli to je hodnější. Jakým způsobem je to zapojen samotné dítě nebo tak to je jedna věc. Druhá věc je zase tady termín zájmu. Ale já myslím, že bychom měli se rozkrývat, to je, jsou aspirace. A aspirace nejsou pouhé zájmy. To znamená, je to opravdu nějaký proces sebepoznání, i poznání těch příležitostí, které se myslíte. A na základě těch racionalizace, já si máte nějakou takovou budoucnost, o které přemýšlím, a to jsou ty aspirace. A to mi přijde, že vlastně někdy přišlo k tomu, že vlastně to rozlužovat se na to, že chceme posilovat to, aby mladí lidé volili na základě svým zájmu. Pokud nevytvoříme na základě myšlenek dostatečné podmínky pro to, aby se mohli mladí lidé vytvářet a ukázat aspirace kvalitní a podložené sebekritické i, tak já potom můžeme si i říkat, že vlastně si opravdu sami volíme nějaké návštěvy. Takže bych se chtěla dodat do této moc děkujeme. Poprosím Helenu o reakci. Já nebyla určitě je to o tom, jaké informace mají to profesní volu, které dělací k dispozici. Protože zkrátka informace a informací jsou jiné informace, dali mi nová stavu identifikace se zvolen pohorem a nakonec se jedním svou profesní stavby do finále. A chtěl bych vzpomenout systém, který vznikl z Národní ústavu pro vzdělávání informační systém nebo akole, který právě přinášel dohromady informace, daná kvalifikace, cenina, je to zaplacená, to všechno čeká v reálné firmě absolventa a zároveň podle informace školské, to znamená počítá to reálná šance dostat se na ten pohod. A ještě teda k tomu kariéra v poradní na školách, co by jsme tudy dlouho, kdybychom rozdílali na publiky, výuková povinnost, bezpečně zmíněna a výchovníků komunikací, na ty profesionalizace. Chtěla bych ještě dát svůj posluch, že tady je vzdělávání v rámci vzdělávací vlastní člověka si práce. My jsme byli určitě vlastně i osobní velmi cenění, že je to součástí kultu a české revoluce. Takže i tady se dá pomoci tím lidem ty informace ne, ale dát ne, ty využívat vztahu hlavně k sobě, jak jsem třeba a posunout vás mluví třeba nové aspirace. Ještě poprosím Matu Marátu a pak Kutu Maše o reakci. Tak já na tomhle prvním tématu podrobnou poznám, se také zajímáme kariérovým poradenstvím. Jestli tam nevím ten pojmu, tak vlastně je rozdíl mezi aspiracím kariérovými a zájmy. A myslím si, že to, co vlastně je, to si prostě nevyhodnou těchničních krát, nebo chci si dát, že tam je vlastně velký podíl promítání zájmy, které prostě
Děkuji i za to, že ta diskuze teďka tak je postavena, tak opravdu sbíráme podněty. A proto si neodpustím jeden z těch bodů, který jsem zmiňoval v té předešlé prezentaci, byla myšlenka orientačního ročníku, kdy vlastně ten důvod, proč jsme tenhle ten návrh připravili, je, že velká část budoucích studentů nepřichází ze základních škol připravena s dostatečně podloženou volbou toho daného oboru. Můžeme tady vést velmi dlouhou diskuzi, co by se mělo změnit na základních školách, ale tohle není teďka cílem tohoto panelu. Tak poprosím i s tou velmi zkratkovitou informací, kterou k tomu orientačnímu ročníku máte, jak tohleto vidíte jako nějakou vlastně platformu pro to, aby ti nerozhodnutí měli možnost si vyzkoušet, otestovat různé možnosti, které řekněme nějaký jako širší obor, případně sektor nabízí. Poprosím Silvu. Já tam myslím, že trošku namlouvám se. Myslím, že nejdřív potřebujeme mít takovou dohodu nad tím, že nám z těch třídních škol odchází všechny žáci, ale i ti to tam zatím jako neodpovali dneska, protože máme velký dopadu mezi přechodem, mezi přechodem se základní střední školy, máme žáky, kteří vykončují základní školu, pouze podmínkou docházkou a nikoli základní vzdělávání na rozpadě na některých regionech. A druhá věc je, že k nám nepřichází někteří žáci vlastně ze základní školy na střední školu. A vím, že některých regionech se snaží třeba i ty žáky, kteří nám vykončené základní vzdělávání dostávat, ale strategicky dostávat, aby se našlo zpovědět aspoň školní kodu, protože vlastně většina, bych řekla, mobilní vzdělávacích systémů vlastně přistupuje k tomu tak, že se vzdělávání počátečního nám musí všichni nějakou první kvalifikaci. A první kvalifikace je třeba e-školní obor. Ale nejlepší, co se tomu dostane, jako práce přece může stát, a to povinné také mluvě jiný, je nekvalifikovaný, nekvalifikovaný lidé, ten základní vzdělání, co je nekvalifikovaný v podstatě, a nebo lidé, které mám ze základní vzdělání. Chceme, aby lidé měli nějakou kvalifikaci, a my mohli nějak odborně vykonávat nějakou práci, a to samozřejmě, protože to je školní obor. A to je asi jedna věc, co vás je kvalifikovat.
rychle, ale myslím, že to na tom celou souhlasíme. A teď se vlastně ty kepíry. Ten orientační roční dobu. Kepíry se musíká mezinárodně, je prostě dneska běžný standard se ve většině světových zemí. Otázka je, kde mám umístěn, jestli mám být umístěn po základní škole nebo po střední škole. A nebo jestli mám zajištěn třeba, jako bych si vymyslím, neformálním komunitním způsobem. Jo, prostě poskytují ho, poskytovatelé třeba u vás neformálního vzdělávání, aby potom tu průžinou takzvanou naráčeli ty lidi do toho vzdělávání, kteří jsou ale zorientovaní. To je zkušenost o otázky, jak bych ten sám tomu přistupuje trošičku jinak. A každý krát, já to znám, jsem tady zahraničí, tak těch žáků, kteří jsou nerozhodní, opravdu jako je to nějaký trend. Přiznejme si, že i dnes, i pro absolventa vysoké školy se zorientovat jeho kariérních možnostech, to začíná být jako nesprednitelná mise. Ty předmětnosti jsou opravdu velice variabilní, dnes je oboru a tak dále. Jak se to má jako zorientovat na výšší 15. člověk a ještě položí jednu takovou kontroverzní otázku, jak se to mají pozorientovat jeho rodiče, kteří maximálně mají hledat do nějakého úzkého segmentu svojich profesních osobností. V žádném případě nejsou žádní forecasteri, kteří by rozuměli, kdo bude na tom práce, aby pomohli s těmi dětmi dobře jako z jejich kariéry volbu, protože na tom zemí, jak by vlastně o tohle pouští a vlastně trošku do školy, jak by pomáhá vlastně i rodinám, nejenom žádku na dvě rodičů té kariéry volbě. Vlastně ten GPR většinou ty žáci nebo ten orientační roční pracují na nějakém svém kariérním portfoliu, chutí na stáže, se snažují na tu práci, snaží se orientovat na těch příležitostí, chutí na návštěvy do škol a opravdu velmi intenzivně pracují. Není to výpadek z nějakého vzdělávacího procesu, ale je to velmi individualizovaná nějaká práce na specialní, aby mohli o ten rok později opravdu se kvalitovat rozhodnout na tu kariérní volbu. No, děkuji, bylo to pro téma, poprosím na rychlou reakci. Takové to je a myslím si, že už to bylo to důvodné, které to celé naznačilo, tak mě to na všem zaznamenalo v auditoriu nějaký šum, to už tady bylo. A to tady bylo určitě z toho programu FAE, samozřejmě to nebylo úplně asi tak nastaveno, jak si představili do budoucna, že to bude nějaký základní obor, nebo minimálně roční nějaký základní obor, prostě nějaké nastavené, což přináší tu myšlenku, jestli to má být čistý takový obor nebo čistý ročník. Zároveň to přináší myšlenku, jestli je dobré se podívat, jak to tady zabudlo dopoledne, na to, jak budou nastaveny rámcové vzdělávací obory, nebo příbuzných oborových zvuků, že by vytvářeli na škole, kde těch oborů je více, kde by žáci bez problémů byli na první ročníku mohli přecházet, ale to jsme trošku v té oblasti, ve službách a podobně, tak to si myslím, že je skutečně ta věc, o které třeba si vytvořit tu debatu a třetí ta věc je, jaká je vůbec jako populace, schopnost prostě a nedat jako jsem prostě ve třetím ročníku předkoukal na jiný obor, otázka jako nese ta společnost, jo, protože jsem někdo správno, ale tam potom je do 27 let ve škole a podobně, ale to prosím, to jsou podle mě extrémy základu, jde o to, to nastaví. Poslední poznámka, myslím si, že jsem patří velmi jiný, ale to určitě na workshopech, na hlubu soustavatelky, tak je další možnosti. Myslím, že na té dopolně jsme jenom mikrocertifikát, respektive mikrokredit, to je otázka, jak se tím, že takhle zmíníte i v tom překladu, to jsou myslím ty cesty, které by měly umožnit to, co si tady jedu na to. Prosím, ještě poslední reakci. Já jsem asi zatím
jmenuje můj příspěvek, to tady se dáme, že mám sebe. My bychom rádi radili vzdělatelů Petra takovou základnou pro odbor vzdělávací programu, protože jak chceme nebo ne, zaprofináme každý z nás na programu způsob vzdělávací systém, bude pracovat takovým a bude si na to čas žije. A náš cíl je ten, aby ta vlastní celé tomu, jak se podíví na tomu práce, mám hlavu pravda, že třeba překonují mění takhle čísla, ale zvětšené kvality, taky snadnější, když zvolíte ekonomiku, metodologii, máte ekonomiku, lidí, kteří se vyprazujete, na ty megatrendy se opravdu je dotknout a konkretizovat už na konkrétní kompetenci. Takže prosím, aby se nepřišlo všem vám,
jak jsem říkal, že jsem měl velmi obtížnou situaci v rámci té prezentace, kdy jsem měl sledit spoustu věcí, tak tohle to byla výzva směrem k tomu, jak moderovat tento panel. Tak já jenom poprosím, pojďme zkusit jako vždycky se držet toho jednotlivého bodu. A děkuji, Heleno, ale tam zaznělo spousta jako důležitých momentů a bodů, ke kterým bych se nějakým způsobem rád vrátil. Pojďme si nejdřív zarámovat to, o čem jsme se bavili, to byl ten orientační ročník, to je vstup na střední školu. Pojďme přesunout ten náš fokus teďka na ukončení, bavíme se o kompetencích, bavíme se o prostoru počátečního a dalšího vzdělávání. Martine, poprosil bych tě, ty máš velké zkušenosti se vzdělávání dospělých, využívání kompetencí, jak tenhle ten prostor vidíš? Budoucí prostor začnu takovou příležitostí. Včera jsme třeba na Ostravské univerzitě projednávali, jak se vlastně paní Vynikánská instituce do budoucna naplnit do dalšího vzdělávání. Ukazuje se, že samozřejmě každá fakulta nějaké vzdělávání organizuje. Jsou na začátku, se snaží to uchopit prostřednictvím mikrokredenčnostních mikrocertifikátů a prostě ta předvodou a pořádně nám všechno vykonat z tajní práce, co je vlastně potřeba, co dává smysl pro střední školy i pro vysoké školy, ještě si to organizovat. Přece jsou ty plné hodiny a plné oblasti, kde se potřebují na kliniky a tak dále, čili vlastně vzdělávací instituce střední školy a tím na vysoké školy se s tím sám, že volám prostě rozvíjet centra celoživotního vzdělávání, vlastně potřebují k tomu nějaké informace, potřebují k tomu nějaké dáty. Se dostáváme vlastně k tomu, tak to nás se nás slova kompetence, přechod ke kompetenčnímu modelu a tak dále. Jsme si na to vlastně vyzkoušeli, jak je to těžké bavit se s někým, kdo vlastně celý život pracuje v tom počátečním vzdělávání, které má svoje pravidla, tak přijde vlastně na kompetenční model. Čili to zbližování toho počátečného dalšího vzdělávání je vytázka výzva, vlastně, že to je nesmírně důležitý úkol. A teďka vlastně, co tomu mohou paní doktora zaměstnávat. Jsme tady slyšeli, jak je obtížné vlastně říkat nějaké trendy i v té kvantitativní rovině, vlastně kolik bude potřeba pracovníků, jaké profesi to selhává, trochu to říkat musíme, a i v té kvalitativní rovině, jaké kompetence budou i důležité pro budoucnost. Zase určitá jistota třeba vstupy a je to radikálně vlastně proměnilo, že jsou tam nějaké poruky, strany a tak dále, často jsou tady trendy, které nelze ignorovat, třeba jako vysoký podíl digitální kompetence, jaké konkrétní digitální kompetence mají být neoprávně přechod pro technologii, třeba jako pro svou výzvu, pro vzdělávání a tak dále. Čili vlastně my se snažíme zabývat tím, jak vlastně netriviálně pro obsah potřeby zaměstnávatelů a umožnit je středním a vysokým školám, tak by to bylo užitečné. To není úplně jednoduché. Protože zaměstnavatelé definují především ty konsulé kompetence, ty nejstarší úctější, které vlastně oni sami už učí ve svých kurzech, které oni vzdělávají a tak dále. My se musíme zabývat předpokladními, užšími odborovými a širšími odborovými základy, které jako mají předcházet právě v středních a vysokých školách. My teď děláme takovém rozsáhlém projektu, kterému dáme kvalitní kompetence pro 21. století, kde se snažíme se zaměstnat, tedy se experti na trendy, se snažíme prostě propisovat právě takových, řekněme přehled kompetenčních matic a zároveň to povolání prostě ty nové kompetence, které se budou uplatňovat. Máme takovou velkou ambici, jak jsme se dělali v národních soustavách, je národní soustava povolání, která si myslím, že si zasloužila byla poděžně aktualizovat. Tak ty povolání právě vychází tady z toho, vlastně jediná soustava, kterou máme, ale celou řadu povolání se budeme aktualizovat. To jsme tady zmatěni přijít. To je trošku dopředu chceme přijít a vlastně ukázat ten plán na tom, kde si nám pomohla, aby se tam ten nástroj kvalifikace povolání prostě. Tak, to je já moc děkuji.
Teď jsme se bavili zejména o tom, jaké jsou potřeby trhu práce. A mám tady krásnou otázku, která na to reaguje. Na proměnu vzdělávání je v příspěvcích nalíženo pohledem uplatní na trhu práce. Jak reflektujeme, že absolventi tvoří demokratickou, udržitelnou a odolnou společnost? Prosím někoho z panelu o reakci. Demokratickou, udržitelnou a odolnou společnost. No, na to odpověď určitě není jednoduchá. Ta otázka má několik konsekvencí do toho vzdělávání, ale mě to možná na první blesklo. My se tady bavíme o vzdělávání, ale škola v jakémkoliv stupni a teď možná jakýkoliv stupeň vzdělávání přináší i výchovnou část toho spektra, které potřebujeme, tak to mi přesně teď spíš jako na rychlou reakci zavání tím, že je potřeba skutečně hledat to společné, jak vzdělávám, tak vychovávám. Jo. A je otázka té skladby uvnitř, když se budeme možná bavit o tom, jak je to zakomponováno do rámcových vzdělávacích programů, tak to je jednoznačné průřezové téma, protože ten pohled toho nebo to formování toho člověka nebo toho mladého člověka, který je v tom vzdělávacím programu, je jako průřezový, tak jako tady z tohoto pohledu si myslím, že to je zakotveno v těch dvou pojmech výchova a vzdělávání jako taková. Ale a za závěr pak to nechám jako možná otevřený. To, co teď tady bylo položeno, není jenom o školství a o vzdělávání. To má obrovský přesah do celé společnosti, do kultury celé společnosti jako takové. A pokud tohle budeme vnímat, tak pak možná máme rychlou odpověď na tu otázku, která tady byla položena. Moc děkuji. Poprosím reakci Martin, Silva, Helena. Jednoznačně cílem vzdělávání je příprava na zaměstnání. Společenská experience, jak asi společenská prioritnost, jaký posil vzdělávání. Jsem často, když jsem našel ten projekt vlastně zaměstnání, vzdělávání, tak jsem slyšel názory, které někdy říkali, že se to odpůl. Že vlastně čím vzdělávání připravovat vlastně těch čím kvalitnějšího začíná to zaměstnání, tím menší prostor, aby jsme vychovali jako demokratického excelentního občana, který míříla nějakým hodnotám a nějaké společenské zkrosti. Za mě si to vůbec neodpovědět, jsou prostě dva žádny, které běží paralelně, které se týkají třeba různých předmětů, a které se obecně jejich společným levatelem je s kvalitními konkrétní předmětů, jejich provázanosti. Moc děkuji, Silvo. Já aspoň, jak mám vhled do toho, jak strategicky k tomu přistupují v rámci toho kariérního rozvoje některé zahraniční systémy, tak oni vlastně celá je to o harmonizaci, jak fungují lidé ve světě práce a jakým způsobem tomu přispívá ten vzdělávací systém, a to nejen počátečním vzdělávání, ale i potom v rámci dalšího vzdělávání. A celé se to vlastně designuje na základě nějakých deficitů, které jsou jako identifikované u té dospělé populace. Jo, to znamená, dospělí lidé, když řeknu třeba, nevím, dospělá populace je ohrožena burnoutem, vyhořením, to znamená, co můžeme udělat v tom počátečním vzdělávání, abychom připravili ty lidi na to, aby byli opravdu dostatečně silní, odolní a vydrželi těch 45 let, uvidíme, jak dlouho, 45, být aktivní na tom trhu velmi fluidním a měnícím se trhu práce. Vy si představte, čemu všemu jako čelíte vy, ale čemu všemu budou jako vlastně čelit těm mladí lidé, kteří tam budou nastupovat a budou muset permanentně jako plout tý divoký jako řece a zase nějak se orientovat, vyhledávat ty příležitosti a umět vlastně v tom žít. Takže a mít vedle toho pečovat o rodiny a další samozřejmě související povinnosti, které se na to nabalují. A když to ještě vztáhnu třeba k učebním oborům, tak které máme úzce profilované, ale my přeci na prvním místě potřebujeme, aby ti lidé byli finančně gramotní. Jo, to znamená, aby dokázali se postarat o to své, aby nám neupadali třeba do exekucí, což víme, že se děje, jo, v nějakém měřítku, jo, a tím se ohrožuje celá ta společnost, aby vnímali nějaké své třeba volební povinnosti, aby dokázali se nějak racionálně v tomhle světě orientovat. Takže za mě to jsou úplně propojené nádoby. Dokonce bych si dovolila říct, že to nevnímám ani jako dva žánry, protože teď je ještě úplně za hranici, já teď jedu do Finska na celosvětovou konferenci k kariérnímu rozvoji.
školy za měsíc. A obrovský trend je takzvaný green counseling, jenom to načnu, já myslím, že to nebudeme asi se to reflektovat v rámci inovace oborové soustavy, ale vlastně ten trend v tom kariérovém rozvoji je, aby všichni lidé dokázali vyhodnocovat svoji uhlíkovou stopu skrze svoji kariérní volbu. Jo, tak jenom kam až můžeme třeba v těch úvahách jít o tom, co všechno patří jako do toho zvažování toho svého kariérového rozvoje. A samozřejmě firmy, co teď dělají ESG, o tom vědí moc dobře, co to znamená. Tak děkuji, teďka ještě byla Helena, ale... Poprosím do mikrofonu. To je taková technická vsuvka, jo, a možná, že pro vás bude nesourodá, ale k té otázce, která byla položená, která je pro mě tak jako, jestli máme všichni mezi sebou společenskou odpovědnost, jo, a jestli jsme jako společensky naladěni, tak ta vsuvka za mne, víte, já jsem řešil v době teď těch povodní a byl jsem ten, který jsem vyřizoval i telefonáty, jestli školy mají změnit režim výuky a jak mají nastoupit na distanční výuku a tak dále. A to, co chci jenom v rámci technický říct, mě nesmírně potěšilo, že volali třeba ředitele a ředitelky mateřské školy, říkali, hele, my vytvoříme prostor pro ty, kteří jsou z těch záplavových oblastí, ať k nám přijdou. Jo, my tady prostě na obchodní akademii někde v Jesemníku vytvoříme prostor, oni sem budou chodit i ty děti z mateřské školy, nebo z jedné mateřské školy, říkali, naše rodiče se dohodli, že zkrátíme nějak dobu pobytu, abychom mohli sem vzít z té záplavové oblasti. To pro mě je přesně ta ukázka toho, jako, jak ta otázka trošku zněla, ta společenská odpovědnost. Byť to je v takové krizové situaci, ale naopak podle mě ta krizová situace ukázala, že to v sobě ještě pořád máme a že to není o tom, že bychom skutečně nevnímali tuhletu potřebu. Tak já moc děkuji, máme posledních 8 minut a já bych ještě moc rád zvednul jedno téma, které je podle mě klíčové, je to ten důležitý aktér celého toho systému, i pan náměstek to zmiňoval, já jsem to měl v tom posledním bodu a to je role krajů. Bohužel pan Vácha jako přímý účastník nestihl dorazit, ale poprosím Bene, je tohle téma, které vy řešíte v rámci svých výzkumů a jak vlastně vypadá jí kraje z pohledu soustavy oborů, soustavy škol a jak se o ně starají? Jedna záležitost, kterou se zaměřujeme, je analýza dlouhodobých záměrů krajů, které se mě učují celé směřování, z kterých se neopějte. A jedna taková věc, kterou tam sledujeme, je značná dobrová hledatí, jak jsou krajecí dlouhodobý záměr konkrétně do expozití, právě ohledně pohledy té rýty šlo, kterou tam jí dělá. Tak dnes je to máme třeba z Mínský kraj, který velmi konkrétně říká, jak to díl, že já chci mít a skutečně ve všech okresních krajích je ten podíl velmi odpovědný. Tenhle zajímavé je v jednom okrese nejde 45%, 40% žádný a určitý pohledek jiné 20%. Což samozřejmě jsou historické, ekonomické aspekty, co tady teda vidí práce, ale do velké míry, že to sami vlastně nevíme, proč mu tak je. Jestli to má takový důvod, protože to je možná něco, na co
Moc děkuji. Chcete někdo ještě na tohleto téma role krajů, nejednotnost vlastně té nabídky ze strany krajů, tak jak Ben zmiňoval, v některých okresech, v některých krajích reagovat? To asi zase, nechtěl by to dělat pořád Mareš, ale mimochodem jenom zase poznámka pod čaru. Jo. Já posílám teď poslední dobu, my posíláme do škol spousty informací a podobně. A minule mi jeden kolega říkal, já už mám složku Mareš. Jo. Já už všechno, co přijde z ministerstva, dávám do složky Mareš. Jo. Tak ale tady k tomu, já si myslím, že na to musíme koukat jednak z toho pohledu, co tady zaznělo, a jednak z toho pohledu, ať chci nebo nechci, tak byť máme 30 let od změny, tak pořád ta sítě nějak nastavená, vycházela z nějakého historického nastavení a spíš jde o to, jak to tady zaznívalo, jestli jsou podmínky pro dojíždění, jestli jsou podmínky pro ubytování někde na domovech mládeže, jaká je teda z pohledu tady ta dostupnost a jak se ty školy vevnitř proměňovaly, protože tady máme kraje, které už před nějakými 10-20 lety začínaly vytvářet páteřní síť škol ve smyslu, že dávali dohromady buď oborově, nebo pro někoho možná nesourodě oborově školy dohromady a vytvářeli takovou to propojení v tom místě, ale prostě přestěhovat barák z jednoho místa někam rychle, jinam to úplně tak jednoduché není. Jo. Takže já si myslím, že to je souběh dvou věcí, o kterých se tady jakoby bavíme, že někde historicky ty domy podobně byly postaveny a byly přivázány k nějaké fabrice, která tam dneska není. Změnil se ten trh práce z tohoto pohledu, takže to asi ten kraj bude postupně muset dospívat k tomu, jak ten vývoj populace tam bude. A teď řeknu jednu kontroverzní tady k tomu, ono se to trošku hodí. Víte, je dobře, že se tady bavíme o kvalifikované pracovní síle, nebo že se bavíme o tom, že potřebujeme připravit mladého člověka pro ten jeho život, jak profesní, tak osobní. Na druhou stranu v řadě případů se setkáte pořád s tím, že jako úplně někteří zaměstnavatelé po plně kvalifikované pracovní síle neprahnou. A říkám to tady zcela otevřeně, protože jsou tady prostě pozice v takzvaných těch montovnách a podobně. A prosím, to nekritizuji, to jenom jakoby konstatuji, kde vám i řeknou, no tak ať ani není vyučený, hlavně ať přijde do práce, asi ředitelé, pokud jste tady ze škol, tak se s tím asi setkáváte, slyšíte to. A to je ta slepá cesta, kterou bychom fakt jako nikdy neměli jít. My tam potřebujeme dotáhnout ty mladé lidi aspoň k tomu výučnímu listu, jak to tady zaznívalo, abychom tam měli celou tu linii. Možná, že někdo řekne, je to házení peněz někam, kde to tak jako ve skutečnosti nebude, protože ten mladý člověk třeba v tom oboru nikdy dělat nebude, ale zaplať pán Bůh aspoň za to, že ho dotáhneme k nějakému předpokladu k tomu dalšímu vzdělávání. Honzo, děkuji, jenom chci upozornit, jak sedíš před tím banerem, tak nebezpečně rozhýbáváš ministerstvo školství. Tak moc díky. Poprosím ještě rychlé reakce na téma zřizovatelů a pak bych poprosil poslední kolečko, protože se nám blíží konec našeho panelu. Já jsem chtěl vyslovit spíš Myslím, že ještě Silva chtěla reagovat. Jo, já jsem taky nadhodím jednu kontroverzi, jo, protože se tady mluvilo o reformě, která by snižovala počet roku na základní škole, ale součástí té reformy paní poslankyně Zajíčkové je prodloužení povinné školní docházky na střední školu, jo, což jste určitě taky slyšeli 2 roky. A je to teda, já neříkám, že to prosazuju, nebo že jsem proti tomu, ale pokud by něco takového nastalo, tak zaprvé to má obrovský vliv na strukturu jako té obrové soustavy a pak by se možná s
stěhovali i ty domečky, jo, protože vy musíte zajistit prostě dostup. Ten moment, kdyby to byla povinná školní docházka a ty státy zahraniční mají zkušenost povinnou jako školní docházkou, tady je paní poslankyni, tak vlastně v ten moment je potřeba vlastně opravdu zajistit dostupnost a hlavně zajistit, teda nemůžete poslat člověka, který, já nevím, je trošku humanitně orientovaný, jakože bude se učit na koželuha, nebo já nevím, jo, to prostě není možný, jenom kvůli tomu, že tam pro něj bylo místečko, jo, v rámci teda té povinné školní docházky, takže tam to by se tomu muselo jako maximálně přizpůsobit. Já jsem to tady jenom chtěla říct, že prostě ta debata je nějak široce otevřená aktuálně. A ještě jsem chtěla říct jednu věc za mě, strategický rozvoj regionu. Já jsem byla na kulatém stole v Karlovarském kraji k situaci ve vzdělávání, kde nemají ani pořádně vysokou školu veřejnou a tak dále. Je to obrovský téma pro ten region a pro jeho prosperitu. Já myslím, že v zásadě jako ty regiony už udělali si hodně lekcí, teď Praha naposledy s přijímačkami, Středočeský kraj a tak dále, že vlastně by měli přistoupit, a teď nechci nikoho jako tady já ze své pozice vyzývat, ale že ten strategický rozvoj se jim vyplatí jednoduše, protože dokážou nějak pracovat s demografií, dokážou pracovat nějak s dostupností a tu dostupnost je zejména potřeba zajistit u žáků, kteří jsou socioekonomicky znevýhodnění, protože ta rodina jednoduše jí se vyplatí, když to dítě jde pracovat, nebo jde na ten úřad práce, protože kde je motivovaná ta rodina na to, aby platila to jízdné, aby platila ubytování na internátu. Já mám dítě na intru, není to žádná sranda, jakoby finančně, a to si připadám celkem nějak středostavovská. Tak já děkuji, já se omlouvám, máme 12.30, což je přesně čas, že tady začne taková jaká pomalu nervozita, protože se blíží oběd, což je velmi důležitá část dne. Tak já bych jenom poprosil, aby jsme uzavřeli panel, jedno slovo, které si dneska tak nějak pocitově odnášíte zatím z toho dopoledne. Silvo. Tak děkuju a už nebudu říkat nic. Já velmi oceňuju to, že ministerstvo začíná k tomu systému přistupovat jako k celku, to teda jako po letech. Já to vnímám jako 20 let jsem v té vzdělávací politice, se mnoho lidma se potkáváme na různých forech a já to velmi, velmi oceňuju dívat se na ten systém jako celek. To, co bych si strašně přála, k tomu dát ještě tu druhou nohu a to je tedy, to znamená ministerstvo práce a sociálních věcí, ministerstvo průmyslu, ministerstvo zdravotnictví. Bez toho a bez těch dat se nedá designovat to, co se pak má dít. Prostě ministerstvo školství si v tom samo nemůže pomoct, pardon. Děkuji, Honza Mareš. To je výzva, jedno slovo, jako když někdo řekne, řekni pár slov, to jsou dvě, že jo, dobrý den. Ale tak jenom tady z tohoto pohledu, co já si dneska odnáším, to, co tady bylo představeno, je výzva, kterou fakt jako musíme jít, ale na druhou stranu je to sdělení, že se nemáme čeho bát, protože dobrý základ máme. To je moje, to co já si odnáším. Děkuji. Bene? Mě asi nejvíce zaujal ten důraz na prostupnost, horizontální i vertikální, který tady byl a který v systému teď dost chybí. Děkuji. Děkuji. Myslím, že právě ještě uzavíráme ve svých vlastních bublinách. A pak to si pro mě teda třeba někdy jen fráze a budeme samozřejmě prostě objevně evropských a národních zaměních, na posledy oni mluvili na konferenci policií na městských právě změní pro certifikátů. A určitě bych řekla, kvalitní nebyla základná a v tomto směru spolupráce se zaměstnavateli, tak aby programy byly opravdu relevantní k tomu, co té odborné společné důrazně profesně, co to je a to je to, aby to se nabízet pomoc v odvolání, signály a odvolání, což je optimismu a krásně spolupráce a samozřejmě obrovské. Krásně moc děkuji. Hostem panelu byla Silva Píchová, Jan Mareš, Benjamin Šimsa, Helena Ulovcová a Martina Vrátil. Děkujeme. Ve 14 hodin začínají workshopy, na které jste se přihlásili.
Můžete jít na ten workshop, který jste volili svůj první bloku. A checkpoint pro jednotlivé workshopy je všechny musíte dolů tam, kde jste se registrovali a tam odsud vedou výtahy. Workshop číslo 1 volili 10. patra do Penthouse. To je jedna z obrové soustavy a moderovat bude Miroslav Procházka. A zdůraznila, že začíná 14.00. Předpočuji být na místě srazu ve 13.50. Liceum pomoduje pan Petr Herta a budete v místnosti sdělit na třízení. A třetí kurikulum střednímu vzdělávání moderuje Jiřina Kotná a budete v modré učení ve třetí. Já bych této příležitosti ráda využila, abych vám představila moderátora poslední sekce, která nás dnes čeká. A to je osoba, která se dlouhá léta zabývá vzděláváním, alespoň co já tě Ivo znám. Tak ty jsi pracoval na ministerstvu školství, vedl jsi odbor EU, vedl jsi projekt NSK, teď vedeš NPI. Tak mě skoro napadá, jestli si nevybíráš zaměstnání podle toho, aby měla pěknou zkratku. A nicméně, myslím si, že vzhledem k tomu právě díky tomu, že vedeš Národní pedagogický institut v pozici ředitele, tak si přesně ta osoba, které můžu v tuto chvíli položit otázku, jak to všechno provedeme? Jo, to já nevím. Máš další otázku? Ne, to se nečeká. Já děkuju, s těmi zkratkami to není nic těžkého vybírat si organizace, které mají pěkné zkratky, protože my vlastně jiné nemáme. Všechny projekty, všechny organizace a vlastně i všechny firmy v nějakém jako business světě, v kterém jsem fungoval, mají nějaké zkratky a každý nově příchozí do té organizace má pocit, že se octnul ve světě, v kterým prostě jsou na něj všichni domluvení. Takže tak je to i u nás. My jsme organizace, která před několika málo lety vznikla spojením dvou organizací, které ale předtím vznikly spojením pěti organizací a jedna z nich vznikla spojením 14 pedagogických center. Takže to je jako 19 zkratkových vesmírů v jednom a ty zkratky vlastně se nedají zrušit. Tak jenom prostě to tak asi je, tak nás to všechny trvá. A já vlastně mám pocit, že to, o čem jsme se tady dneska bavili, o čem vlastně jste dneska slyšeli povídat mé kolegy a vlastně jako řadu dalších kolegů a lidí, které to vlastně zajímá na těch workshopech, tak myslím si, že z těch debat je úplně zřejmé, že to není jako věc, která je tak jednoduchá, že se jako dopoledne představí na nějakém jako prezentaci, pak se to u oběda nějak tak jako prodiskutuje ve dvojičkách nebo ve trojičkách, které se vejdou k těm stolečkům a před čtvrtou hodinou se udělá shrnutí, kde vlastně jako všem bude jasno a nějak se to jako sečte a podtrhne. Vy jste viděli, že Jiří Nantl na začátku promítal ty slajdy a říkal tam, že to, co teďko on a pan minister, respektive ministerstvo, mají jako nějakou prostě politickou aspiraci, že to chtějí udělat a nějakým způsobem nastavit a už konečně rozběhnout. Takže to je aspirace z Bílé knihy. Já myslím, že pan Kotásek by měl radost, že i po 25 letech pan profesor, s kterým jsem ještě měl tu čest chodit na ministerstvu školství do takové té školní jídelny, která tam tehdy byla a vlastně jsem tam jako si užíval, že můžu tehdy jako prostě mladý ředitel odboru, kterému ještě nebylo ani 40 let, chodit vlastně jako s panem Kotáskem na Svíčkovou a poslouchat ho, co on si o těch věcech myslí. Já myslím, že měl jako radost z toho, že už jako netrvalo ani 25 let a vlastně už začínáme přemýšlet o tom, jak to uděláme, ale to prostě není jednoduchá věc. A já zároveň jako nepochybuji o tom, že to nějak uděláme, pokud se prostě jako rozhodneme, pokud k tomu dostaneme ten mandát a pokud si navzájem všichni nějak jako řekneme, že, a o tom už tady taky byla řeč, že na to nebudeme koukat tím meritem a tou optikou jako sebe sama,
ale nějakého toho jako vyššího systému. Prostě já občas v tématu revizí základního vzdělávání, já jsem původem učitel biologie a chemie. A já občas říkám, že třeba učitelé biologie a chemie by do tématu biologie a chemie měli mluvit až vlastně jako poslední. Že by měli počkat na nějakou společenskou objednávku, co od toho předmětu nebo co od těch předmětů oborů to kurikulum chce, k čemu tam mají být a pak jí ze svojí nějakou odborností naplnit. Ale ne tam přijít jako dopředu, protože jsou prostě v konfliktu zájmů a budou tam chtít nasmažit úplně všechno. A proto třeba mě úplně hrozně dráždilo, když minister Plaga vyprávěl o tom, že jako lišejníky, jako řez s telkou lišejníku, k čemu to je. Já vím, k čemu to je. To je užitečný. Snad jsem to nik neřekl, jakože... Jestli máte něco proti stelce lišejníku, tak se omlouvám. Já vám pak vysvětlím, jakože to je fakt důležitá věc, že se na tom dá, vysvětlit strašná spousta věcí, ale jsem v konfliktu zájmu. Prostě to nemám vymýšlet jako já. A já myslím, že když si tuhletu jakousi korekci zkusíme nastavit a dívat se na to fakt opatrový, že nám to půjde o hodně lépe, protože my tím, že máme za sebou několik let debat o revizích základního vzdělávání, máme za sebou teď pár měsíců, rok debat o inovaci oborové soustavy, ten koncept té oborové soustavy se teď blíží k nějakému vlastně jako stavu a bodu, kdy ho chceme představit, diskutovat a nějak se v něm trošku, jako, abych tak odborně řekl, jako povrtávat a nějak to vlastně jako komunikovat a pak psát další věci a tak dále. Tak prostě to je věc, jak se mě Monika Měšťanová psala, jak to uděláme a jestli je to vůbec možné, tak rozhodně to možné je. Kdybychom si mysleli, že to možné není, tak to neuděláme, ale že to bude jednoduché, to si prostě nemyslí nikdo z vás. A pokud jste tady ti, kteří jste byli na těch workshopech, které probíhaly dole, tak vy už to taky víte, že to prostě jednoduché nebude. A já bych vlastně teď chtěl požádat kolegy, zástupce těch tří workshopů, těch tematických workshopů, kde vlastně tady máme jako tři dvojice těch, kteří se vám pokusí převyprávět, co se všechno dělo a jestli je možné říct, že jste došli k nějakému konsenzu, k nějakému závěru, nebo že naopak vlastně jako situace se zdála být přehledná, ale jako opouštíte workshop s tím, že je to vlastně rozebrané na prvočástky a jste moc vydaví, kdo to bude dávat dohromady. Měli jsme tři workshopy, inovace oborové soustavy, liceum, workshop o liceu a o kurikulu licea a ke kurikulu středního vzdělávání. A já bych požádal první zástupce toho tématu workshop inovace oborové soustavy, což tuším je pan kolega Procházka, tak já bych vás poprosil, abyste případně, teda vy jste byli se Silvou, tak potom všechny následující, kdybyste se mohli představit, říct, odkud jste, co vlastně děláte, co jste tam dělali a nějak nám krátce popsat, co se tam dělo. Upozorňuji vás, že když budete chtít skončit nebo když budete chtít, aby vám přestal mluvit mikrofon, tak existuje na to takové jako heslo a to je stelka lišejníků. Tak, Mirku. Tak už můžu? Asi jo. Jo, děkuju. Já myslím, že jsem trošku na rozpacích, jak to mám shrnout, ten workshop, kterého, nevím, jestli jsem měl tu čest, nebo asi radost toho vést. To, co říkal Ivo, já tomu velmi dobře rozumím. Odpoutat se od toho svého a zkusit se koukat na to systémové hledisko, které je nějakým způsobem nastavené. Ale to prostě nefunguje. Každý mluví o tom svém. Nebo skoro každý. Skoro každý. Jo. A možná, že to nějak jde, že je možný jako lidi k tomu navést, ale já osobně nevím úplně jak. Zajímavé je, že tady teď na tomhle plénu je podle mého soudu méně lidí, než bylo na tom našem workshopu. To je docela zvláštní. A já z toho mám, než přijdu k tomu, co jsme vlastně dělali, a jak to, tak já mám jeden velmi silný závěr z toho workshopu.
Ten prostor, který jsme tam dali těm diskutujícím, je absolutně nedostatečný k tomu, aby tu šíři témat, kterou jsme tady dopoledne tak jako trošku nadhodili a odpoledne ji trošku ještě rozebrali, která se skrývá pod tou zkratkou inovace oborové soustavy, tak to bylo absolutně nedostatečné. Na ten workshop se přihlásilo 80 lidí, z nichž asi 30 bylo teda z NPI a z MŠMT, tedy prostou aritmetikou zjistíte, že 50 lidí bylo odinut a že bychom asi chtěli od nich získat informace o tom, co si myslí, jak to vidí, kam by to směřovali a tak dále. A ten prostor, který k tomu ten workshop dával, a tímto se dodatečně omlouvám všem, kteří na tom workshopu bylo, a vím, že se na mě někteří zlobili, protože jsem pořád utínal. Stejně jsme přetáhli víc než 10 minut a stejně jsme neprodiskutovali všechno, co by asi stálo za to prodiskutovat. Tak to je jako úplně ten nejsilnější závěr z celého workshopu. Jo. Pokud je o ty věcné, já si netroufám udělat závěry. Tam věcné závěry není možné, což jako si trošku předznamenal, že to prostě v této fázi prakticky nejde asi udělat. Jo. Co se tam, já se musím podívat, protože jsem tu prezentaci vlastně úplně celou neviděl, jak jsme končili v tom rychlosti, tak jo, já to můžu posunout sám. My jsme vlastně tak trošku zopakovali nejdřív, nebo ne my, kolegyně Bára Anfilová-Husová zopakovala trochu to, co zaznělo dopoledne, to znamená některá ta východiska, co se odehrálo, a snažila se trochu představit ty dvě varianty. Ta varianta tedy dvě, to je ta jaksi aktuálně na stole, která je snad schůdná z nějakého úhlu pohledu, teď včetně prostě toho v tom současném právním prostředí, tak jak existuje. A varianta tři je, řekněme, ta vize, kam jít dopředu, kdy se tady mluvilo o horizontu, řekněme, 5 až 10 let. Takže byly představeny. Už při tom představení jako byla otázka, jestli vlastně ta prezentace není příliš detailní, ale ve skutečnosti v té diskuzi často ty diskutující šli ještě do mnohem větších detailů, než bylo v té prezentaci, právě proto, že každý tam vidí to svoje. Rozdělili jsme se do nějakých skupin, jako to konkrétní není zase tak úplně důležité, a zkusili jsme položit těm skupinám 4 takové, já nechci říct jednoduché, ale doufám, že srozumitelné otázky, co si vlastně o těch dvou variantách diskuzích myslí, s nadějí, že snad na konci, když si to všechno shrneme, co zazní, tak budeme schopni na ty otázky dát nějaké smysluplné odpovědi. A já za sebe říkám, že já je schopen dát nejsem. Teda já za sebe bych je asi nějakým způsobem dal, ale myslím, pokud mám shrnout to, co zaznělo v tom workshopu, tak je nejsem schopen dát. Tak co tam zaznělo? Já řeknu to, co jako jsem vnímal velmi silně, často k některým věcem zazněly absolutně protichutné věci. Typicky varianta 3, zazněl tam velmi silný názor, že s ním máme začít okamžitě. Prostě proto, jestliže chceme opravdu reformovat něco, například celou oborovou soustavu, tak, aby dobře vázala na požadavky trhu práce, požadavky žáků a tak dále, tak musíme s tou reformou začít okamžitě. A ne teď ztratit čas, zhruba 5 let, protože ve skutečnosti, když budeme chtít implementovat tu variantu 2, no tak nejdřív musí být schválená a tak dále, pak musí být napsány příslušné rámcové vzdělávací programy, což já netuším, jak bude dlouho trvat rok, možná 2, pak musí mít školy čas na implementaci, musí si připravit své školní vzdělávací programy. Takže ten odhad je zhruba 5 let, než vlastně tahle ta inovovaná, a myslím, že ten názor, který byl vysloven, vlastně to inovovaná, říkal tak trošku v uvozovkách, oborová soustava vlastně naběhne ve chvíli, kdy už zase trh práce bude úplně někde jinde a bude mít nějaké jiné požadavky, čili nestratit ten čas a začít velmi silně. Na druhé straně byl názor, který o variantě 3, o té vizi, říkal úplně striktně, ta je pro mě nepřijatelná. Proto já říkám, že já nejsem schopen udělat závěry, jenom se snažím tady přetlumočit ty, co tam zazněly. A tady mi kolegové reportéři mi připravili ještě několik dalších tezí, které tam zazněly. Například tady zazněly ty teze, z čeho by se mělo vyjít a co by ta inovace oborové soustavy měla naplňovat. Zvýšit prostupnost, ať už horizontální nebo vertikální, lépe reagovat na požadavky trhu práce a tak dále. Tam zazněl jednoznačný názor, že vlastně ta varianta 2 je rezignace na prostupnost. Jo. Jiný názor tam zazněl, že ta posloupnost od té varianty 1, což je tak trošku vylepšený současný stav přes variantu 2, to je to, co je aktuálně na stole a realizovatelné ve státní současné právní
úpravě, až po variantu 3, že to je vlastně velmi dobrý postup. Hezky postupně, kruček po kručku, dostaňme se k těm cílům. Co tam zaznělo, to myslím, že je důležité, ale to tady nevyřešíme na konferenci, která se děje na půdě ministerstva školství a řekněme školských institucí, že by rezorty, ale možná i vláda, měly dát nějakou vizi a představu, kam vlastně ta Česká republika má směřovat. Ekonomicky a tak dále, aby bylo jasné, které ty obory jsou ty důležité, které potřebuje. Já tady jenom reflektuju to, co tam zaznělo. Samozřejmě může zaznít námitka, no všechny jsou důležité, protože to, že některé jsou, řekněme, já nechci říct důležitější, ale frekventovanější, ještě neznamená, že ty méně frekventované důležité nejsou. A k té třetí, velká diskuse se tam rozběhla kolem toho takzvaného orientačního ročníku, z které, a nejde teď o ty konkrétní věci, spíš jde o to, že je evidentní, že když od té ideje jako takové, prostě bude tady ještě jeden ročník navíc, jdeme do těch dalších konkrétních provozních záležitostí, které nás možná nenapadly, nebo jsme zatím neřešili, tak je evidentní, že ta potřeba ty věci prodiskutovat velmi silně je velká a že ne všechno je jasné, možná ani nám a tím méně těm diskutujícím. Někdo tam řekl, že ve skutečnosti to slučování oboru je vlastně jenom tak trošku hra z názvy, že o nic jiného vlastně nejde, že vlastně nic jiného jsme neudělali, než jsme, což chápu, že možná jako někdo v té chvíli, když vidí jenom ten výsledek, že si to tak může myslet. Určitě tam zaznělo, že jsou důležité, což já kvituji, klíčové kompetence a ty základní gramotnosti a sociální věci, to je to, o čem se tady mluvilo i dopoledne velmi silně, že jako nejde jenom o to naučit se používat, teď za tu zkrátku mě omluvte, používat ten soustruh, ale prostě, že jde o nějaký širší spektrum věcí. Tak já uznávám, že jsem možná mluvil trochu nesouvisle, což jenom reflektuje to, jak podle mého soudu do značné míry vypadal i ten workshop. Díky a věřím, že paní kolegyně mě doplní mnohem lépe. Tak já jsem byla oslovená, Silvie Píchová ještě jednou, jsem byla oslovená jako nezávislá komentátorka, tak ale myslím si, že budu hodně ladit s tím, o čem mluvil pan Procházka. Já myslím, že složitost té diskuze byla daná už jenom skladbou těch účastníků. Tam byli lidé, kteří byli zapojeni do těch pracovních skupin, kteří na tom pracovali, pak lidé, kteří přišli úplně nově, viděli to poprvé, dostali jsme nějakou tabulku s názvy oboru a koukali jsme na to, co to tam vlastně je. Pak tam byli zástupci rezortů, kteří mají nějaké jasné zadání, co mají prosazovat. To znamená, jaké obory musí se tam, jo, prostě přichází s nějakou jasnou zakázkou. A to bylo velmi jako složité v tom vést nějakou konstruktivní debatu, protože opravdu každý tam měl úplně jiný zadání a jiný jako zájem, který se do toho měl. A pak byli třeba jako zástupci, kteří se snažili na to dívat nějak holisticky, prostě jako na systém jako celek. A díky tomu byla ta debata opravdu, dovolím si říct, teda z mýho pohledu dost složitá. A to, co tam taky nebylo jasné, je, jestli se na ty varianty díváme jako na kontinuum, opravdu jdeme jako teď, varianta je taková, výchozí stav přes variantu 2 se dostaneme k variantě 3, nebo je to buď nebo a nebo. Jo? A bylo tam opravdu velmi, velmi, velmi silná polarita mezi těmi názory a myslím si, že je vlastně možná dobré to připravit nějak argumentačně, co to znamená. To, co jsme tam taky hodně řešili, byla i právě provazba na národní soustavu kvalifikací. Ono to úplně není jasné, ale i na další vzdělávání. To znamená, jako máme tady dva oddělené zákony aktuálně, jak to ladí, co to znamená pro tu inovaci oborové soustavy. Je na jednu stranu řečeno, že to ladí se dneska, ale jak, co to znamená? Co to znamená třeba u některých těch oborů, které by v té variantě 3 vlastně zůstali jenom v těch M-kových variantách, jako tak, jakým způsobem by bylo třeba možné si jako skrze národní soustavu kvalifikací získávat nějaké dílčí kvalifikace a tak dále. To nebylo prostě jasné úplně, jak ty věci konkrétně na sebe ladí. A to, co teda tam bylo hodně zajímavé, bylo celkový ten systém v té variantě 3, na kterou jsme se trošku zasekli, byl ten systém těch klastrů.
To znamená, jsou tady nějakých 8 velkých klastrů, pak pod tím v té variantě 3 jsou tady ty sklastrované obory, co se potom pod nimi skrývá a jediný ten návod, podle kterého jsme mohli jít, my, kdo jsme nebyli třeba zapojeni do nějaký pracovní skupiny, bylo to názvosloví, jenom nebo ty názvy těch oborů, tak podle toho nemůžete se rozhodovat. A za mě teda určitě jako nejsou rovnocenné ty, už to řeknu, ty názory, jo? Jestliže přichází třeba vláda a rezorty s nějakými strategickými odvětvími, já třeba uvedu odvětví sklářství, protože vím, že se to v některých, jo, a teď, tak to je strategický obor, je tady nějaký nad tím jako rozhodnutí na nějaké vyšší úrovni a to není o tom, jestli se na tom domluvíme, jo, jako někde v nějaké skupině, ale je to nějaký zadání třeba, pak taky musí tam nějaký podmínky a tak dále. A tohle vlastně není úplně jasné, ta priorita toho zadání, tedy jako, co je úroveň vlády, úroveň regionů, úroveň zaměstnavatelů, jako vlastně jako k tomu hraje, kdo roli, úroveň škol, jestli je to pro ně OK nebo ne. A to mi taky přijde, že by pomohlo té diskuzi. A už budu krátká. Vlastně přišlo mi, že jo, ta debata k tomu orientačnímu ročníku. Tam bylo zajímavá jedna věc a to, že bylo řečeno, a nechci nikoho chytat za slovo, že by vlastně ty orientační ročníky byly napojený na nějaké integrované velké školy, ale to znamená, že už ty lidi pošleme do nějakého proudu, jo, kde by teda vlastně si realizovali tuhle tu orientaci. A teď jsme tam měli nějakou polemiku nad tím, tak to už je teda směřujeme do toho proudu, teď strojírenství a vy si tam teda budete dělat orientační ročník, ale už jste v tom proudu strojírenství, nebo když zjistíte, že to není váš stream, no tak teda budete na nějakou jinou školu do orientačního ročníku, pak teda jestli nemá to být na základní škole, tak to jenom takhle běžela ta debata, co to vlastně znamená a já si tam přiřeju pro polívčičku jenom. A protože vlastně ten orientační ročník je striktně spojený, jestli rozumím, s tou variantou 3 a já teda jenom nerozumím tomu, proč není možné to odpojit a dát to i třeba k té variantě 2, co nám v tom brání v podstatě, kromě třeba nějaké legislativy. Tak jenom to tady dávám jako poslední otazník, ale to už je jenom takový bombonek. Nakonec děkuji za pozornost. Snad jsem to shrnula, kdybyste měli někdo z účastníků ještě jiný názor na to, tak budu ráda za komentář. Raz, dva. Já vám děkuji. Zkusím se zeptat. To, co vlastně říkáte, tak na jednu stranu může být vnímáno jako taková ta baťovská příhoda, jak poslal toho prodejce, ty dva prodejce do té Afriky a ten jeden po 14 dnech posílal telegram zpátky, tady boty nikdo nenosí, pošlete zpáteční letenku. A nebo ten druhý posílal telegram, tady boty nikdo nenosí, pošlete 20 000 párů. Tak jestli ta debata, která zcela otevřeně vlastně spíš, tak jak ji popisujete, vypadala jako takový jako bublající hrnec mnoha nápadů, jestli vlastně váš dojem z toho je, že pošlete zpáteční letenku a nebo vlastně, že to je velká výzva, byť to bude prostě velmi komplikované, ale že ve chvíli, kdy se otevře nějaké jako velké strategické téma, tak vlastně jako není divné, to, co říkal vlastně jako Mirek Procházka, není divné, že pod touhletou strategií mají všichni velmi konkrétní otázky. Ale zároveň není divné, že ve chvíli, kdy se skutečně začne postupovat od nějakého strategického zadání směrem dolů, takže na ty konkrétní otázky jako asi přijde řada, ale rozhodně ne jako v prvním krocku, nebo že vlastně jako nemohou být prodiskutovány úplně všechny, že to může být něco, co takhle ze zhora dolů propadá zcela logicky. Zeptám se vás jenom velmi jako jednoduše. Máte jako pocit z toho, co jste tam zažili, že to pošlete 20 000 párů, je jako, nebo co byste spíš řekli, že z toho máte pocit, že jako je to krásně jako prostě rozmíchaný, je tam možný všechno a čeká nás prostě kus práce, anebo je to hrozně jako prostě zamotaný a já už to zažil několikrát a jako vlastně jako poslední, co chci být jako prostě u toho, aby jsme tohle to dělali. Zeptám se spíš Silvy, protože Mirek, jak se směje, tak se bojím, že řekne něco, co bych radši neslyšel.
Já jako na to řeknu, že pro mě není cesty jako zpátky, ten proces je úplně nutný. Jako slyšíš nějaký, to, Mirku? Tak jako to je správná odpověď. Ale podle mě potřeba vyjasnit role, to znamená, jo, nedělat to, pardon, bohužel, jako tu bramboračku, jo, jakože všechno je stejné, jako jak se to tam umíchá v tom kotli a něco z toho, možná se to nebude dát jíst, možná, jo, tak v zásadě jako vyjasnit ty role, vyjasnit ty procesy a podle mě je dobře, že se na tom pracuje a já nevidím jako vůbec dobře, možnost. Otázka je, jak rychle to bude, ale děkuju, už pardon, Mirek Procházka, prosím tě, neboj se. Já, můj dojem z té debaty byl, že rozhodně bych neposílal zpáteční letenku, no, za žádnou cenu. Naopak, jo, jako si myslím si, že teď s těma 20, že by těch 20 tisíc pálů ani nestačilo, aby jsme je rozdali všem těm, který jako oni v této chvíli stojí. A já jenom za sebe, vzhledem k své velmi dlouhodobé zkušenosti, já třeba bych si tu letenku pro jistotu radši vzal, no, pro sebe. Jo, to v tvém věku a vlastně pomalu i v mém věku už prostě je tak, že starší pánové, jak Monika říkala, že dlouho, tak prostě, když je člověk dost starý, tak už zná všechny a dělal skoro všechno, tak se ti nedivím. Ale jsem rád, že jsme tady měli vlastně jako pohled starého šedého vlka a mladého perspektivního kádru Silva, která to říkala úplně jasně. V tuto chvíli, nebyly žádný lišeníky, prostě, co se to děje? Já bych pro tuto chvíli poděkoval kolegům Silvě Píchové a Miroslavu Procházkovi a teď máme v pořadí workshop Liceum. Petr Uherka a pan Bobek. Je to tak? Je to tak. Co se dělo tam u vás? Já se omlouvám dámám zejména, že zůstaneme sedět, asi abychom nekomplikovali situaci kolegům kameramanům. No, my jsme měli situaci o dost vlastně jako jednodušší, ale o dost. Protože jsme přicházeli, jak doufáme, s celkem šťavnatým tématem možnosti nové podoby liceí, možnosti, které díky přístupu a velkorysosti, řekl bych kolegu z ministerstva, vlastně nikomu nic nehází klacky pod nohy, jako umožňují něco ověřit na poměrně značné jako ploše pokusného ověřování a umožňují vlastně, a to je klíčové, se podívat na některá témata jako novým nebo staronovým způsobem, velmi jako produktivně a inovativně. Tak když to jenom naznačím, o čem byla ta diskuze, nebo čím jsme to uvozovali, licea v tom návrhu, který teď finišuje vlastně do tvaru RVP, které má být puštěno do pokusného ověřování, chtějí říct, pojďme mezi gymnázii a MKovými obory vedle kolegů z těch 7 standardních vlastně liceí, jak teď jsou, včetně třeba vojenského licea. Pojďme udělat obor licea, který by představoval negymnaziální všeobecné vzdělání. Pokusme se ho udělat tak, aby jsme tam mohli integrovat některé vzdělávací oblasti. To znamená, ten rámec toho RVP je navržen v tuhle chvíli tak, že 60% času bude věnováno na pouhé 4 integrované vzdělávací oblasti. Osobnostní rozvoj propojený na výchovu ke vzdělání, k bezpečí, k produktivnímu pracovnímu životu, neboli k kariérový rozvoj, komunikační jazykové vzdělávání, STEM, o tom možná promluví i Josef, o těch nástrahách, které tam jsou, to znamená pokus integrovat matematiku, science, technologické věci, informatické věci do nějakého jednoho ústrojného celku, přístupného i kolegům s humanitní orientací, což je opravdu jako zajímavá výzva. A posléze ten kruh je završen tím, že ta poslední linka, ta vzdělávací oblast se má věnovat vlastně aplikovaným společenskovědním a humanitním disciplínám, neboli má naplnit to, co tady bylo, o čem tady dopoledne byla řeč, myslím, že v jedné otázce, jestli vlastně a jak chystáme študáky na život v demokratické, udržitelné a odolné společnosti. Tenhle ten rámec se přirozeně dobře obhajuje, to je jako těžko, co proti němu jako vlastně jako říct. Je to 60% a těch zbývajících 40% bude věnováno částečně na možnost doplnit všeobecné vzdělání, prohloubit ho třeba nad maturitní úroveň v některých vybraných tématech, ne jako u gymnázia, že v plné palbě jedu vlastně klíčové miniatury vědeckých oborů, nebo tak. A potom jsou tam systémy odborné orientace, které budou umožňovat větším školám vlastně
větším školám vlastně využít, větším středním odborným školám, při kterých by liceální třídy vznikaly třeba, využít vlastně ten svůj rámec, nabídnout zajímavě konstruovaný odbornou orientaci, která nevede ke kvalifikaci, případně vstoupit do škol zaměstnavatele a instituce terciárního vzdělání se svou nabídkou. A tohle byl náš rámec, který jsme diskutovali, takže vlastně luxusní situace. A já musím poděkovat kolegům, že ta diskuze byla velmi konstruktivní, věcná, místy kritická. A tady se pokusím to otevřít a poprosil bych pana zpravodaje Josefe, kdybyste byl tak laskav a doplnil jste mě. Tak jednak tam byly věci, které byly kvitovány, tak jestli mohu takto říct, tak bylo kvitováno to, že vůbec se do toho tématu ministerstvo a MPI pouští. To, co samozřejmě bylo přijato s určitými rozpaky nebo určitou obavou, je to, že se tak děje v rychlíku. Na druhou stranu je lépe dělat něco než nic. A tady ještě ta konstrukce té věci je taková, že ti, kdo do toho budou chtít vstoupit, tak nemusí dělat něco rychle s jazykem na vestě, mohou si počkat a pokusit se vstoupit do pokusného ověřování, případně později v dalších letech. To, co bylo vnímáno jako pozitivně, je pokus o to integrovat kurikulum, pokus o to vlastně otevřít nějaké dveře, další dveře modularizaci, ale ono to má samozřejmě i své nároky. Jeden z těch nároků je vlastně, jakou časovou dotaci věnovat vlastně v těch disponibilních hodinách, jestli se omezovat hodinami, nebo jestli to udělat rozvolnění, ale nebo jako u základního vzdělání, to znamená držet se jenom očekávaný výsledků učení a ten konkrétní vlastně jako práci s hodinami nechat na školách. Řekl bych ještě, abych Josefovi nevykrádal jeho témata, řekl bych ještě, že tam byly zmíněny docela hojně i velmi užitečné technické otázky, které se týkají samotného pokusného ověřování a toho, jak s tím mají pracovat kraje ve svých termínech a jak s tím má pracovat vlastně rejstřík, aby se učinilo zadost všem zákonným lhůtám a podobně. Tady bych asi skončil a panu zpravodajovi předal slovo. Já děkuji za předání slova a navázal bych na to tím, že opravdu ta naše schůzka byla konstruktivní. Také nám to otevřelo další věci, které jsme už na těch pracovních skupinách prodiskutovali. A určitě bych se ještě chtěl zmínit o těch pojmech, které tam hlavně zazněly. To znamená, především se diskutovala ta regionální specifika škol. To znamená, tady opravdu to bylo vnímáno pozitivně, že je to možno zaměřit na ten region, na ten typ školy, na velikost vlastně školy, nevytvářet nic umělého, ale opravdu vyjít z toho, co si myslím, že na tom trhu vlastně ty nabídky těch škol chybí. Co se týká diskuze, tak samozřejmě se rozvinula diskuze na to, poměr mezi všeobecným a odborným vzděláváním, což také bylo velmi zajímavé a vlastně to úzce souvisí s tím, co už tady kolega zmínil, to znamená s těma disponibilníma hodinama, protože tam spíš většina těch řečníků, kteří se k tomu vyjadřovali, tak spíš by preferovali prostě to nechat volnější, aby ta škola si to mohla zaměřit tak, aby to měla vlastně šité na míru. Zaznělo tam samozřejmě i to, jako hlavně všechny uklidnilo, že v žádném případě není zatím cílem to zrušit všech 7 licejí, které na spoustě škol fungují mnohdy ideálně a rozvíjí se 20 a více let, ale prostě dát tam něco, co ještě chybí, to znamená tady to všeobecné liceum jako 8. v pořadí a vlastně tím ten pilot by nám měl napovědět, jak moc by se to potom dál mohlo vyvíjet. Samozřejmě určitě se skloňovalo i to, že ty termíny jsou šibeniční, to všichni víme, ale zase
aspoň co se týká té naší pracovní skupiny, tak já věřím tomu, že jsme všichni naladěni na tuhletu výzvu a možná i z toho důvodu, že je to až takhle adrenalinové, tak jsme se do toho zapojili. Co se týká, ještě tam zaznělo také to, jestli to bude pro soukromé školy, což tedy bylo zmíněno, že pro všechny zřizovatele. Jednalo se také o to pokusné ověřování. A teď jenom k tomu STEMu, protože tam samozřejmě padla obava, já už se touhletou otázkou zaobírám delší dobu, a je to opravdu ta výzva, která si myslím, že před náma stojí a jak by mělo vypadat to školství v tom 21. století. Nakonec to tady zaznělo úplně i na začátku. Za mě je důležité prostě bourat ty bariéry mezipředmětové a spíš se pokoušet o maximální integraci. Protože dneska opravdu říct, že tohle to je jenom fyzika, tohle to je jenom chemie, nebo tohle to je jenom matematika a možná potom bude i odpověď těm žákům, který neustále se ptají, k čemu mě to bude dobrý a proč. Protože pokud uvidí ty souvislosti, tak si myslím, že to bude trošku o něčem jiném. A samozřejmě tady před náma stojí také obrovská výzva a já doufám, že se nám to podaří tak, aby pro tu pilotáž to bylo uchopitelné a ještě tou pilotáži to potom posuneme dál. Protože opravdu tady jsou ty čtyři oblasti, které by se měly integrovat. A já opravdu nemám strach z toho, že by to nebylo uchopitelné pro spíše humanitně zaměřený ty licea, protože si myslím, že opravdu je potřeba si neustále uvědomit, že pořád v rámci toho STEMu je ta matematika, kde pořád máme směřování k té maturitě a už dost hodin je tam vlastně vyčleněno na tu matematiku. Já doufám, že se mně podařilo sestavit tým, který zvládne tu výzvu STEM, protože na to asi ne, že bych ty ostatní oblasti chtěl podceňovat, ale tady asi ta výzva je značná, mnozí si pod tím neumí moc věcí představit a myslím si, že tady by to chtělo prostě dotáhnout do nějaké rozumné podoby. Na základě té diskuze bych řekl, že kolegové drží palce, že jsem rád, těším se na budoucí diskuze. A je to asi za nás všechno v tuhle chvíli. Ivo, pánové, mě tohle to jednoznačně znělo, jako pošlete 20 tisíc párů bot. 40 tisíc. 40 tisíc párů bot. Určitě. Zeptám se vás, pokud to vlastně, to znělo úplně idylicky, že jo? To tak jako prostě něco tam jako drhne, ale jinak to běhá jako srnka, což si myslím, že teoreticky není možné. Pojďte to zkusit, ale nerad bych, aby se to rozjelo úplně jako napříč, jenom prostě, prosím, žádné expoze, jenom prostě otázku nebo komentář. Jenom, nebude to otázka, jenom jako člen té skupiny, chci doplnit jednu věc, která tam tady teďka nezazněla, a to je, opakovaně tam zaznělo, že je to zajímavé, je to super. Ale? Je to zajímavá varianta pro M-kové obory, které jsou mimo licea, protože zavádí větší všeobecnost proti ostatním M-kovým oborům. Akorát pro stávající licea to znamená větší odbornost, ne menší. A bylo by logické, abychom ostatní licea dostali do tohoto oboru, ale zatím tak v těch číslech, která byla představena, to zatím není úplně reálné, ale to jsme diskutovali. To jen takhle schasnutí. Takže těch bod zase ne tolik, ale jako prostě není to na zpáteční letenku. My je chceme taky jako trochu jiná čísla. Jo. Ano, děkuju. Děkuju za doplnění. Já ano, se vás teda, pánové, zkusím zeptat. Zkuste si představit, že byste měli jednou větou, nebo nějak velmi jednoduše říct osmiletému dítěti, co to vlastně vymýšlíte. Osmileté dítě je dítě s myšlenkovým aparátem, které je schopné pochopit všechno, kromě našich ptidepe úřednických jako řečí. Tak zkuste si představit osmileté dítě a vysvětlit mu, co to vlastně vymýšlíte. Ale fakt jako dvě věty a poběžíme dál. Omlouvám se, podle toho, jak pánové koukají, tak vidíte, že nejsme domluveni. No, my si to rámuje zatím tím, že
Je to pro študáky, kteří chtějí hledat svou cestu životem, že pro to hledání vlastně, který je charakteristický pro to mládí střední školy, chceme poskytnout možná větší prostor než na jiných oborech. Petr je šéf školy publicistiky a tohle to bylo jako pro televizní noviny, pro redaktorku. A Josefe, prosím vás, pan Bobek, pro 8leté dítě. Petr to netrefil. Já jsem tuto otázku teda nečekal, to je pravda, no. Ani já. Pro 8leté dítě. Já bych to viděl tak, že opravdu zamyslet se nad tím, že se učí, protože už i tam to 8leté dítě by mělo pochopit, proč se má učit a k čemu má směřovat. Já vám něco předvedu. Nacvičíme, pro 8leté dítě nacvičíme. Já jsem to já, to vám nebude dělat problémy. Fakt jako nejsem komplikovaný. Můžu se ptat do publika, jestli by někdo má nápad, jestli to chce říct za nás, pro 8leté dítě. Nechcete, Lenka je skvělá, Lenka to řekne. Díky za záchranu. Prostě pojď do toho. Jo, tak dobře, tak tomu asi bylo rozumět a nebudem se dál trápit, ale zkuste si nechat v hlavách běžet, co byste řekli 8letému dítěti, případně vlastně Mirek Procházka se Silvou už určitě žuškají, že to byl jednoduchý úkol, že toto by bylo jednoduchý, ale nebudem to... Že oni vysvětlej inovaci oborové soustavy 8letým dítěti. No, jistě. To si teď žuškají, jo? Tak jo. Tak, jako, tak já to beru. Od toho by se dalo začít, ale než... Nebudem to zkoušet. Nebo pak možná nakonec jenom v rámci už takového networkingu si myslím, že každý si může připravit jako zprávu pro 8leté dítě na kterýkoliv z těchto, oborů. Poslední téma byl workshop ke kurikulu středního vzdělávání a kurikulu středního odborného vzdělávání a bude nám o tom povídat paní Jiřina Novotná a pan David Krištof. Tak my jsme se pokusili částečně... Zase nehrajeme? Teďka to jde? Tak vyměníme. Tak my jsme se pokoušeli aspoň částečně o prvky workshopu s tím, že kurikulum středního odborného vzdělávání si podle mě zaslouží vlastní konferenci, takže tady jsme na to měli takhle malinko a bylo to tím pádem kurikulum u starých latiníků, to byl běh tím cirkem, takže my jsme taky běželi. A to fakt. Do poslední minuty kolegové, kteří se tam sešli, my jsme byli komornější mnohem, tak tam byli jak ze škol, včetně gymnázií, což mě teda překvapilo. A objevilo se tam, že gymnazijní učitelé přemýšlejí, jak využít to naše uvažování pro Gimply. Jo? Čili opačně, Gimply se inspirují odborným vzděláváním a nějaké spojení je. Pak tam byli kolegové za rezorty, a to ministerstvo školství a ministerstvo obrany. Pak tam byli teda kolegové z gymnázií a ze středních odborných škol. Pak silné zastoupení NPI, ale to, jak ti, kteří tvořili, se podílí na tvorbě těch budoucích rámcových vzdělávacích programů a těch jednotlivých oborů, tak ale ti, kteří se zabývají národní soustavou kvalifikací, takže na to koukají úplně jinak. No a my všichni dohromady jsme se pokoušeli k tomu nějakým způsobem vyjádřit, takže napřed jsme představili vlastně to, z čeho momentálně vycházíme, to znamená složka všeobecná, aplikační, odborná a celý nějaký ten model, jak by to mohlo vypadat. A pak jsme se zabývali vybranými tématy a k ním jsem občas dovolila kolegům se vyjádřit, ve smyslu, že jsme jim spíš kladli otázky, co oni na to. A tam se objevil zajímavý moment v plnověstných shoda, ale v případě otázky svobody školy, jako když budeme zjišťovat výsledky učení, jestli ten způsob zjišťování jim nastavíme v RVP, nebo si to napíše škola sama ve svém ŠVP, tak většina byla, protože jim to dáme na tvrdo RVP. 14 ku 4 a 4, což byly jenom pouze dva učitele, byly pro tu větší svobodu, že si to dá škola. Takže to se tady určitě objeví, až se o tom bude mluvit, kam až může jít svoboda školy v případě výsledků vzdělávání na střední škole, když tam to vnímáme jako standard v té odborné složce pro přípravu na profesi. Takže to je zajímavá otázka. Pak jsme tam měli téma
vlastně jak pracovat s odbornými kompetencemi, jak je rozpracujeme na úrovni RVP a s tím se pak bude pracovat ŠVP. A na to navazující výbušné téma moduly. Kam až dokážeme dojít v modulech a modularizaci. No a poslední byly klíčové kompetence ve vztahu k odbornému vzdělávání. Jak to propojíme. Takže na něco jsme se ptali a potom na konci, to jsme zkusili tu půl hodinu opravdu hledat, vyjadřovat se postupně k některým otázkám. A to, v čem vidí kolegové přínos té aplikační složky? Všichni tam nějaký přínos našli, takže fajn, aplikační složku, že tam zařazujeme, i když plno škol už to vlastně dělá v reálu, ale to dělají ti, kteří o tom přemýšlejí a hledají souvislosti, ale to nejsou všichni, že jo, těch škol máme přes 1000 a že to některé, že ty, které známe, to dělají, neznamená, že to dělají ti ostatní, takže my tím RVP je k tomu budeme nějakým způsobem vést. Pak to je téma, pro koho vidí kolegové přínosné kompetenční pojetí při zavádění, jo, to přínosnost kompetenčního pojetí. A tam se ukázal ten pohled, že to je jak pro žáky, tak pro učitele, pro ředitele, ba i pro rodiče a pro zaměstnavatele. Že pro všechny tam můžeme najít, že jim to k něčemu může mít dobrý, že to je kompetenční pojetí. Potom, tohle bylo jako plusovi, co vidíme jako fajn. Zase z hlediska obtíží, jaké obtíže předjímáme při tom zavádění, hledání, zavádění a realizaci modulového způsobu výuky. No, napsat to dokážeme, to víme. Ale jako velká škola, která má plno různých oborů a postavit rozvrhy, využít prostě učitele a zorganizovat to, tak to se ukazuje jako velká výzva, takže hledáme vlastně, kam až by se mohlo modularizace dojít. Bude se to týkat jenom nějaké části toho RVP, nebo dokážeme udělat celý program, celý obsah modulově. Takže to je před náma ta výzva. Jo? A vidíme ty obtíže, které v tom jsou, z hlediska toho, ne to připravit, ale co s tím v té škole potom jako z hlediska realizace. No a poslední téma bylo taková ta otázka, od které se tady mluvím na začátku. Když ty žáci mají být připravováni pro vstup do profese a pro budoucnost, jak to zajistit, aby to, co je napsané v RVP, bylo aktuální? Jo? Jak zajistit tu aktualitu? Takže tam se hledalo, jak udělat, aby to, co tam je, bylo aktuální. Takže děkuju. Pan David Krištof. Davide, co vy si o tom myslíte? Děkuju za slovo. Já teď přemýšlím, jakým způsobem to mám zhrnout, aby to bylo srozumitelné 8letému dítěti a abychom dodrželi ten narůstající trend 60 000 párů bod. Já jsem tady poznamenal pro 8leté dítě, že to bylo jako běh starých latiníků cirkem, říkala paní Jiřina. Já bych tomu možná doplnil, že opravdu ano, bylo to velmi rychle, protože ta problematika potřebuje mnohem víc času, víc prostoru pro diskuzi a možná jenom zmíním to, co pan kolega Procházka zmínil na začátku, že to každý vidíme ze svého úhlu pohledu. Tak já jsem zástupce za Mendelovu univerzitu, za oblast pregraduální přípravy budoucích učitelů a kladu si tu otázku, kdo to všechno pak má učit a vnímám tu obrovskou důležitost propojení vysokých škol, které připravují budoucí učitele pro střední odborné vzdělávání. Protože téhle oblasti učitelů je věnováno velmi málo pozornosti a jsem rád, že se nám to daří upravovat a že právě v těchto oblastech je prostor pro bližší spolupráci. Tak já vám děkuji. Všem vám děkuji. A jestli dovolíte, já bych se pokusil shrnout to, co jsme si dnes říkali. V úplně poslední části o kurikulu jsme slyšeli, že kompetenční pojetí má pro všechny něco a ta modularizace je fajn, napsat to dokážeme, ale je těžký podle toho učit a kdo podle toho má učit, že je těžký i ty lidi, kteří by podle toho uměli učit, vychovat. V části o liceích jsme si říkali, dobře, že se do toho pouštíme a je potřeba bourat bariéry a integrovat a je výhoda, že ti, kdo se do toho nechtějí pustit hned, můžou chvíli počkat. A v té první části jsme říkali, že není cesty zpátky a hlavně z toho neudělat bramboračku. Taková odborná
ta odborná část, které jsem rozuměl. Jestli vlastně bych se mohl pokusit jenom velmi krátce shrnout, co jsme tady dnes od rána zažili. Slyšeli jsme vlastně velké strategické zadání s odvolávkou prostě na staré strategie vzdělávací politiky a na nějaké současné politické priority politického vedení ministerstva. Viděli jsme čísla a data a nějaké vlastně jako návrhy, jak se s těmito 25 let vlastně jako nevyřešenými problémy zkusit nějak popasovat. A dozvěděli jsme se nějaká konkrétní data, konkrétní plány, kdyby se ty věci měly spouštět ve fázích pilotních příprav, kdyby se to mělo pilotovat na pilotním ověřování všeobecného vzdělávání a že vlastně jako poté, liceí, pardon, a že poté, co se vlastně dojde k nějaké základní dohodě na tou strukturou té oborové soustavy, tak začne takové to klasické téma debat nad rámcovými vzdělávacími programy, které vlastně jako poběží až do roku 27. Čili tohle to rozhodně není věc, kterou tady dnes máme vyřešit. My si spíš tady dnes máme otevřít ty otázky. A já, jestli vlastně mohu říct úplně poslední jako komentář, spíš svůj osobní tady k té věci a nějak to zarámovat i do toho, co teď zažíváme na úrovni revizí základního vzdělávání, tak mně přijde, že ty věci jsou velmi podobné. Jsou to věci takové, že zpravidla je vždycky před náma nějaká jako vysokokontextová výzva, nějaká jako skutečně jako strategická věc a my o ní začínáme jako přemýšlet a jak v tom základním, tak si myslím, že všude, že to je jako něco obecného, to není asi žádná jako prostě generální platnost. Mirek Procházka předtím říkal, je jasné, že ti lidi na to koukají ze svého pohledu. Ale my na to skoro vždycky můžeme koukat z pohledu velmi praktických, z pohledu těch dětí a těch uživatelů toho systému. Co by vlastně bylo pro ně dobré a jak by to pro ně mohlo fungovat a jak by to vlastně mohlo fungovat proto, aby v podstatě ty školy jim pomáhaly vlastně pro život. A nebo se na to můžeme dívat z pohledu toho, jak my si představujeme, že to uděláme a zařídíme v těch školách. A to jsou leckdy věci, které jdou proti sobě, protože ono nastavovat nějaké systémy v těch organizacích, které jsou velmi robustní, velké, zaběhané, si prostě často moc ani neumíme představit. A upřímně řečeno, když já si představím a lehko si umím představit, že pracuji v jedné organizaci, která je poměrně velká, robustní a každá jedna změna je prostě takový peklo, že se nedivím nikomu, kdo prostě cokoliv měnit nechce, protože co se vysloveně neporouchalo, neopravuj. Ale tohle to už je prostě 25 let jako tak trošku porouchaný a vlastně ta doba je tím prostě už teď posedlá. A je to opravdu jako nutné. Tak přemýšlejme o tom, jak to dělat pro děti, anebo jak to dělat pro ty instituce. A to je zpravidla vždycky takový dost úhelný kámen, na kterém se vlastně domluvíme, že je to pravda, bude to peklo, bude to velmi komplikovaný, ale ten vyšší strategický zájem není to, jestli se nám to bude dobře organizovat a řídit. A teď už bych chtěl předat slovo dámě ve fialových šatech a jenom bych vás chtěl upozornit na to, že tyto fialové šaty jsou ve skutečnosti smoking státního tajemníka ministerstva zdravotnictví. A vznikly tak, že Monika Měšťanová se svým manželem, Standou Měšťanem, šli nakupovat jeho smoking, který si nakonec nekoupili, protože Monika zjistila, že vlastně potřebuje tyhle ty šaty. Dámy tomu jistě rozumí. Já za to nemůžu, smokingová sezóna ještě nenastala. Naše konference se chýlí k závěru a vzhledem k tomu, že Ivo Jupa začal trošku osobněji, tak já si dovolím také takovou svoji osobnější poznámku. Já jsem si tuto konferenci velmi užila a to nejenom proto, že jsem ji poprvé v životě prožila v roli moderátorky. Za normálních okolností vedu na ministerstvu školství oddělení odborného a dalšího vzdělávání. Takže to, co jsme tady dnes celý den probírali, se mě velmi týká a vlastně většinu svého profesního života tato témata žiju. Takže jsem ráda, že jsem u této konference mohla být. Mohla jsem být součástí týmu, který tuto konferenci organizoval a tímto
celému organizačnímu výboru děkuji. Vám děkuji, že jste vážili za námi cestu zblízka i zdaleka a že jste byli aktivní, že jste se účastnili našich workshopů, které v některých parametrech možná nesplňovaly název workshopu, protože prostě byl příliš velký zájem. Nám se ukazuje ale, že zájem o toto téma je a my budeme nadále pracovat a cílem naším je s vámi komunikovat. Komunikovat s odbornou veřejností, komunikovat s laickou veřejností. Takže toto berte i jakýsi náš závazek k tomu, že komunikace bude nadále pokračovat. Co se týká uzavření konference, tak zřejmě zítra dostanete e-mail, ve kterém vás poprosíme o evaluaci této konference. A kdo nám dá dobré známky, tak se dostane k fotkám a k úvodním prezentacím. Když jsem přemýšlela nad Ivovou otázkou, jak vysvětlit 8letému dítěti ta Licea, tak já mám 8letou dceru. Já bych jí to asi vysvětlila tak, že to je vlastně pokračování základní školy, ale těžší. To je, myslím si, mozek, který ještě nemá abstraktní myšlení rozvinuté, to je tak přesně to, co by si dokázal pojmout. Co se týká inovace oborové soustavy, tam je to poměrně složité, ale asi bych to promítla do toho činnostního učení, že tady se připravuje na to zaměstnání. Minulý týden měla prezentaci o holiči ve své třídě, takže to je to, na co se vlastně připravují, když dělají to zaměstnání. Ale jak bych jí vysvětlila rámcové vzdělávací programy, asi je to, co ministerstvo školství říká učitelům, že mají učit. Takhle nějak bych to možná interpretovala, protože Národní pedagogický institut už do toho zmíchat nebudu. To pro 8leté dítě už je komplikované. Jménem organizátorům vám ještě jednou velmi děkuji za vaši účast. Vážíme si toho, že jste setrvali až do těchto hodin. Ještě je tady k dispozici občerstvení, takže se před cestou občerstvěte, dejte si kávu, dejte si zákusek. Můžete tady ještě do 18 hodin využít prostor pro neformální networking a já si dávám celkem pochvalu, protože si myslím, že známkou dobrého moderátora je, nebo moderátorky je, že se dodrží čas. Takže s mírným zpožděním vám děkuji a přeji vám pěkné odpoledne, pěkný večer. Naschledanou.